asi klidně můžeme. Můžeme začít. Tak jo, máš deníček. Mám deníček. Já se vytáhnu. Máme můj deníček. Příprava neskutečná. Já mám dali on deníčku, protože mám problémy s pamětí, takže si všechno, co se napíšu, to nevím. A... Teď jsem četl o paměti jednou věc, nedokážu to asi dostat do slov, ale vy to asi určitě všechno víte, četl jsem knížku 12 pravidel mozku a tam psali, že když se ukládá vzpomínka, takže, nebo respektive, že ta vzpomínka je aktivní nějaký čas a to je ten čas, kdy vlastně je vratka a furt se může ztratit a je to, že nějak život. Já si nepamatuju ty části toho mozku, myslím, že hypokampus, je to tak. Je to tak. Jo. Úplně na mamě je to tak. Jako kdyby takový cibetky vylezly. Vypadně. Mozek. Jo, to je takový. A jak vlastně ten hypokampus furt tak nějak jako si komunikuje s tou kůrou. Jo, jo, jo. Třeba 10 let vlastně, než ta vzpomínka, si jako řekne, OK, tuhle se jako nechám a pak se, pak se z toho ten hypokampus jako ztratí a nechá to bejt. A teprve od té chvíle víš, že už jako nevybledne ta vzpomínka. Jo. A zjistili to prý kvůli tomu nějakému týpkovi, co právě, teď nevím, jestli byl ten s tou tyčí v té hlavě, nebo nějaký jiný. A prostě on měl tu retrográdní amnézii, jak se to jmenuje, anterográdní, teď nevím, tu prostě, že se neuměl vytvářet nový vzpomínky. A on ztratil paměť vlastně právě nějakých těch 11 let zpátky, ale to předtím už si pamatoval, protože těch 11 let bylo ještě, kde ten hypokampus to tak nějak ukládal, ale to předtím už bylo v pohodě. To prostě úplně nechápeš, že vlastně teď tady něco prožíváš a jestli se to budeš pamatovat, tak další jako dekáda o tom rozhodne. To je fakt divný, strašně. Jo, mozek je strašně jako fascinující. A teďkonc vem, že ty vzpomínky, který, to, co vnímáš přes den, nebo to, co si přečteš, to, čemu věnuješ pozornost, tak to se ti vlastně tam v noci probíhá rekonsolidace paměti, že to probíhá jako během noci. A teďkonc byly právě nějaký studie na myších, že jo, že ty myši jako testovali na nějakých úlohách a ty, kterým oni byli jako vystavený nejmín, že jo, který jako měli tendenci si nejmín pamatovat, tak jako v noci, tak ty aktivita v tom mozku, v těch částech, který kódovali tyhle ty události, tak byla vlastně nejvyšší. V těch, co nejmín. Jo, přesně tak, no. Že ty myši se tam vlastně projížděly znova ty vzpomínky, které měly nejmíň vlastně uložený. Jo, to, co měli už jakoby dobře zajetý, tak jo, to si tolik neprojížděli, ale trénovali si to, co si tolik tak dobře nepamatovali. Jakoby nový věci v tom dnu vlastně. Jo, přesně jo, tak. Přesně. Takže a ještě ta aktivita, oni vlastně zaznamenávali aktivitu mozku, když dělali tu aktivitu. A potom koukali v noci, jak se děje ta aktivita a tam je to určitý sekvence, a kde co svítí, kde co je aktivní a tak. A ta stejná aktivita se dělá třeba 20x rychlejš. Takže ten mozek si to projíždí. Jako, A je to vlastně stejná aktivita jako při vystavení tomu věmu. Přesně tak, úplně stejná. No. Bomba. To je jako, že prostě fakt máme celý svět v tom mozku, že jo? Tak jako zakodovaný celý, jsem nad tím včera přemýšlel, protože jsem přijel asi před 2 týdnama do Vídně, tak já jsem byl úplně ztracený, cítím se tak je malinkatej prostě proti tomu městu, kde jsem neznal, kam se tady dojít na záchod, kde si tady koupit kafe, jakou tramvaj mám jet. A včera jsem po půlnoci jel prostě jako z Anděla, kde jsem úplně věděl, jakou tramvaj naskočit, kam, kde, co. A uvědomil jsem si, že mám to celé město v té hlavě. A prostě už jako uvažuju a projíždím tam těma dráhama v té hlavě, jakýma budu projíždět reálně v tom světě. Že prostě to v tom městu už je jako mojí součást. A mě fascinuje, jak ten mozek prostě si představí takovou jako mapu, aha, kam si prostě promítáš ty věci. To mě vlastně, že stejně jak máme fyzickou mapu mimo, tak máme fyzickou mapu uvnitř jeho hlavy, která je reprezentovaná těma neuronama. Takže nějaký neuron nebo nějaká formace, pattern kóduje prostě to místo nebo to prostředí a to je prostě úplně neskutečné. To mi připadá, že jsme tak jako hezky začali. Jo, hezky jsme začali o mozku. No já si pamatuju, jak my jsme ještě jednou, když jsme tohle jako na tohle přicházeli si tak nějak sami z různých, jako studií jsme to dávali dohromady, pamatuješ v Dábě, jak jsme o tom mluvili, a to bylo to, že vlastně mozek se snaží být jako šetřit energii a být jako efektivní, takže on postupně, čím si něco pamatujeme jako líp, tak my vlastně máme třeba řekněme 1000 neuronů koduje nějakou událost nebo nějaký skill, nějaký třeba hraní na piano a postupem času to bude kondovat míň a míň neuronů. Takže to nebude tak energeticky náročný. Prostě ty vyřadí ty neurony, které tam nejsou prostě potřeba a zesílí to prostě těch pár
který to budou jako kódovat a který za tím budou prostě stát a tím to bude jako silnější a tím budeme moct se prostě, že teď smačku tenhle prst, teď tenhle prst, už tohle tam nebude, bude tam prostě, už hraju a nemyslím na to. Tohle to je to jako řízení auta, že? Na začátku to je jo, žmora, prostě to, tam to... Jde to do ganglí, no, vlastně. Jo, to jo, do bazání ganglí. A pak už jdeš na té podvědomí úrovni a je to v pohodě. Tohle je vlastně téma, který mě celkem zajímá, jak se ptal, možná jakoby zvyky, docela mě zajímají zvyky. Jo, jo, no zvyky nás zajímají taky moc, to je velký téma. Jako zeptat, no. Jo, četl jsem super knížku, strašně doporučuju, fakt jako mega zábavná Síla zvyku. Jo, jo, The Power of Habit, taky jsem to četl. Tak to je úplně skvělý. Je to skvělý. No. Jo, tak to nebudeme mít říct, tak já bych to asi, nebo to můžeme asi ti nějak uvíst, tak když jsme se jo, trošku neuvedeme, tak jim tady mluvíme vlastně. Jo. Takže vítáme vás tak nějak oficiálně teďkonc na podcastu Brain VR, tady teďkonc s Vojtou sedíme s vědomím, pozorností a zkušeností v podobě Jirky Charváta. Ahoj. Vítáme vás na podcastu, ahoj. A mně přijde na začátek takový úsměvný, že my, když se bavíme s Vojtou, tak všechny ty věci nějakým způsobem řešíme. A řešíme jakože já, Krištof, mám vědomí, zkušenost, pozornost a takové věci. A když se dívám na tvý výstupy, stand-upy a podobně, nebo na tvoji tvorbu, tak mi připadá, že ty máš Jirku Charváta. Jak to máš? Ano, tak to cítím. Já nevím, čím to je, ale mám pocit, samozřejmě to souvisí s psychologickýma zkušenostma, ale mám trošku podezření, že stejný poznání nebo stejný způsob vnímání může přijít i s věkem, že prostě čím jsi starší, tak jako kdyby se to vědomí nějak odchlipovalo a koukalo se na tebe prostě z třetí osoby. Mm. Jako kdyby to ego, který tě předtím tvořilo, si začalo brát čím dál tím míň a míň vážně. Mm. Uvědomil jsi, že je to vlastně konstrukt. A jako kdyby s tebou furt chodil nějaký třetí pozorovatel a koukal na tebe. To je vlastně taková častá krize středního věku, kdy ty lidi najednou si uvědomějí, ale třeba chodím do té kanceláře tohoto a teďkonce jako, ale dělám to těch 40 let automaticky, baví mě to, jo. Co mám teď v životě dělat? Teprve jako se na sebe dokážou zaujmout tu jinou perspektivu a dívat jako z jiného úhlu a hledají nový cesty v životě. Souhlasím. Určitě to souvisí třeba i se syndromem vyhoření, kdy ten člověk vlastně zjistí, že ta role, kterou hraje, ho štve a že to není on. A že to není jako real vlastně. Jo. A že už vlastně je strašně namáhavý to bejt, tak ten člověk se potřebuje nervově zhroutit a dát si prostě rok, dva pauzu od té svojí postavy. Nebejt. Jít vlastně do něco. Tohle mi připomíná, já teďka čtu knížku Elephant in the Brain, moc zajímavá knížka a tam je to trošku, mi to připomíná i tvoje nějaký stand-upy, mind-upy a nějaký tvoje, co máš jako přednášky a tak. Tak tam vlastně jde o to, že ty procesy v hlavě a v organismu jsou většinou jako podvědomí v podstatě a že je to vždycky nějaká reakce, ale že my si to nechceme jako připouštět, že prostě to jsou automatické reakce a prostě to ego většinou se snaží bránit samo sebe, snaží se jako, myslí si, že teď něco jako dělám, co má prostě třeba jako smysl, že jo, a tak. Jo, ale jako jedna věc je, že jo, je to důležité, ale druhá věc je, že některé věci třeba už tak jako výhodné nejsou nebo tak důležité nejsou a občas jako nás to mate a my si to je těžký si to prostě přiznat, jo? Když jako čtu ty hard data nebo tu vědu z toho prostě, která tomuhle z tomu jako naznačuje, tak je těžký si říct, jo, jako tohle co dělám, protože se chci poslat svoje geny do další geny. Jo, jako takováhle věc jo, stojí jo. Za hodně jo. Našima aktivitama. Jako, jo. Já to vnímám třeba u práce, že ty na vědomý úrovni se snažíš se jako nakukat, že to je důležitý, ale na tý hlubší třeba jenom utíkáš před existenciální úzkostí nebo před strašidelností vlastně tohohle celého stavu, v kterém se nacházíme, který je takovej vlastně dost divný a strašidelný. A nebo to třeba já to jako občas vnímám, že právě že v tomhle tom se dá vždycky jako najít hodně jako proměny, že každý to bude mít jako jinak a že to prostě si právě můžu říct tohle z toho, ale zas na druhou stranu to tak být nemusí, že jo? Že tady u toho mám já osobně jako problém, když jdu hloubš někam k sobě, tak jako rozlišit tohle z toho, rozlišit tuto kritické myšlení,
kterým já rozebírám, a má tohle smysl, nebo jako co mi teďka říká to tělo, mám se jakoby fakt odpočinout, nebo ne, nebo je to výmluva právě toho, těch mých podvědomých procesů, který se snaží chránit a šetřit tu energii, protože prostě proč bys měl jít do posilky, jakoby, nebo takhle. Mně se třeba stane, že něco píšu a mám z toho úzkost a najednou tělo chce spát. Wow. I když prostě normálně spalo celou noc, je poledne, ještě se ani nepobědval a tělo chce spát, ale je to vlastně jenom únik před tou úzkostí, před tím strachem. A jdu spát a normálně třeba 3 hodiny spím, vlastně čistě z toho strachu. Já si třeba uvědomuju, když právě s těma závislostma, tak když třeba je v pokoji nějaký jako jídlo sladký a podobně, ale já prostě mám tendenci se potom vrhnout. A většinou, když mám jako ten, když musím něco dělat, třeba se učit a podobně, tak jako najednou s ním třeba jako celý pokoj. A strašně dlouho mi to dá, třeba občas jako i hodinu, když si uvědomím, tyjo, a potřebuji vážně to jídlo, už mám jsem nafouklý, už nemůžu prostě jíst víc a jako teprve si říkám, aha, počkej, tak jako jím z té prokrastinace, nebo protože mám jako potřebuju jíst. Jo. A třeba jenom... No. Já od té klávesnice prostě 10krát vstanu, kouknu se do ledničky, kde prostě nic není, že Znám to. A po 8 tam je furt to stejný nic, jako po 7 a bylo to před 10 minutama. No. Uh-huh. Máš nějaký proces, kdy se jako motivuješ, bys, nebo nějaký ten zvyk, kterým ty tohoto eliminuješ? Eliminuješ bych neřekl, ale já právě, jak jsem odešel z práce po tom halucinogenním zážitku a přehodnocení celého života, tak ten den se mi úplně rozpadnul, protože jsem nebyl zvyklý být svým pánem, že jo, prostě jdeš do práce a tam ti to linkujou. Takže úplně se mi to rozplizlo a úplně jsem se půl roku plácal a zjistil jsem, že potřebuju si ten den nějak ritualizovat, abych se nerozplynul vlastně jako osoba. Takže jsem objevil právě apku na budování zvyků a tam mi teď drží ten den pohromadě. Takže mám ranní rituál, pracovní rituál, polední rituál, večerní rituál. Dokonce i jeden, že teda se vyhýbám cukru a vždycky si to odkliknu, takže mozek má radost, že to jako splnil, udělal to hezký zvuk, je tam hezký obrázek. Ček. A jak se jmenuje ta apka? Jmenuje se to Fabulous a je to fakt skvělý. Jo, to bude odkaz v popisku. To je dobrý, Mark, jsi teďka druhý host, co zmiňuje aplikace na zvyky. Aha, takže to bude dobrý. Jako zřešíme hodně jako gamifikaci toho života. Hlavně mi to strašně funguje. Já jsem jich zkoušel už spoustu a tady jsem nějak zakotvil. To je super. Jak dnes objevujeme, no, co vlastně všechno existuje. Jo. Hele, a teda ty jsi vlastně byl copywriter. Napsal jsi 3 knížky. A jsi dvojitej mistr v republiky český v slam poetry. A máš takový zajímavý koncept, který se mu jmenuje Mind Up. To jsem si vymyslel. No. Jo, no právě. A já bych chtěl vidět, jako zaprvé teda, co je ještě slam poetry pro lidi, kteří neví. A potom právě, co jsi vymyslel ten Mind Up, co to je. To je jako taková, že jo, variace stand-upu, myslím. Ano, ano. Jo. Slam poetry je zápas v poezii, kdy přicházejí básníci s autorskýma textama, většinou jsou ohraničení 3 minutama a je to na pomezí mezi poezií a divadlem, je to performance vlastně a diváci mají za úkol na tebe reagovat, bučet na tebe nebo křičet, když se jim to líbí, nebo do toho zasahovat a na konci zvedají nad hlavu cedule s číslama a kdo má nejvíc, tak vyhrál. Je to vlastně jenom reakce na autorský čtení, na který nikdo nechodil, tak přisypali do poezie bojový umění, aby si lidi mysleli, že to je soutěž a chodili tam. A Mind Up je můj výmysl, kdy jsem jenom cítil potřebu se vlastně vymezit vůči stand-upu, hlavně tomu českýmu, protože mám pocit, že ten stand-up nemá nic na srdci, že prostě jako přichází a já na to koukám a říkám si, aha, tady si jako udělal tady ten jako vtip, tady si prostě použil pravidlo 3, tady si prostě bla, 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 ale já tam sedím a říkám si, jako proč mi to říkáš? Takže já se snažím, že chci i něco říct, jsem chtěl, aby ty stand-upy nejenom bavili, ale i něco předali těm lidem, aby jim primárně asi ulevili, že se snažím vlastně vynášet na povrch takový ty témata vlastně i z toho mozku, právě to, že nemáme osobnost, že vlastně všichni jsou zmatený, prázdný a divný a že to není osobní prokletí, ale že to tak mají všichni, jenom na sebe hrajeme, že jsme vstyčili jsme nějaký přesvědčivý schránky kolem toho, ale
nejseš prostě sám takhle divnej. Yes. A takže takhle balancuju mezi tím. Často se mi stane, že tam mám nějakou prostě pasáž, která je hluboká, lidi se nesmějou. Mm-hmm. No, tak co se dá dělat? Já tam teď spíš o úsměvní, protože jsme právě byli jako... Ne, na... Ty jsi nás pozval. Jo, jo, vidíš to, tak jsi to viděli na vlastní. A moc jsme si říkali, teď nám už přesně v hlavu, protože jsme se tak smáli, protože přesně to, co jsi říkal, tak mi tady, jo, jako by cítili jsme to dost podobně a jsme fakt vděční za to, že tvoříš to, co tvoříš. To fakt jako vědomě užíval, že prostě a tady je prostě šance se zasmát, tak se prostě zasměju. A vlastně mi tam napadla myšlenka, jak těžký je předstoupit před lidi. A něco mi vybrá, když jsem pozoroval, čemu se ty lidi smějou. Reálně, tak si říkám, že to nemůže být tak těžký, ale přesto tam mám nějaký jako větší blok, který musím fakt jako s velkou námahou překonávat, abych se před ty lidi jako postavil, jo. A něco tam říkal a třeba jim tam říkal něco, co si myslím jako ve svý hlavě jako v klidu, protože vím, že před těma lidma tak budu fungovat úplně jinak a budu trošku víc pod tím stresem a třeba tam budu mít blackout a třeba budu tam stát. Jo, to se stane. Nic říkat nebudu. To se děje běžně, nebo mě to děje běžně. Vy jste byli v tom duplexu a tam to publikum je hodný, mám pocit, že se jako směje, je hodný prostě. Je hodně hodný. Souhlasím. U tohohle je problém, hlavně při tom tvoření těch vtipů, protože tím, že ty nad tím sedíš půl hodiny, abys vymyslel ten vtip a potom se na něj koukáš, tak on ti nepřijde vtipnej, protože ty, jak jsi byl u té geneze, která byla dlouhá a bolestivá, tak... ho nedokážeš tak vlastně objektivně zhodnotit, jako kdyby si mu byl vystavený z ničeho nic najednou. Takže pak máš to hotový a říkáš si, ty jsem na tím strávil prostě 4 dny a to prostě není vtipný. Ale potom, když právě, jak jste říkali, že si někdy tady tenhle ten podcast pustíte za 10 let, tak stačí třeba 3měsíční pauza, kdy zapomenu, co jsem říkal, pak si to pustím a říkám si, jo, to vlastně je docela dobrý. Jo, to se nám stává. Stačí třeba 2 hodiny. My zapomínáme rychle, takže nám stačí málo. Jo. Mě ještě jako baví u tohle, já jsem teďka začal nějak konzumovat hodně amerického stand-upu. A ty lidi mě tam jako hodně fascinují a fascinuje mě to, že ty lidi to dělají jako 10-15 let a mají jako fakt hodně zkušeností a dávají do toho prostě sebe a pak to jako jsou to oni prostě. Jo. Oni to je jako produkt, oni jsou jakoby produktem sebe samým, jako, ale jo. Prostě jak se tam jako někdo jako dostal, jakože prostě jakýma zkušenostma procházeli a tak, to už je fascinující a potom ty prostě práce, které tomu věnovali a já doufám, že se tohle třeba trošku jako zase bude zvedat jako stand-up jako celkově a že v Česku se začíná objevovat. Já jsem tady nikdy, že jo, stand-up, já jsem neviděl, že by nějaká jako akce někdy byla, až teďka začalo ten duplex, Small TV to vysídlá, že jo, teďka. A to já vnímám, že to je na vzestupu, ale může to být moje bublina. Že? No jasně, jako je, taky no. Já... Předtím, když jsem o tom nevěděl, tak jsem o tom nevěděl. No právě. Ale já taky doufám. Já bych to právě chtěl posunout tímhle směrem, kdy prostě ty takhle, ono, to, co vidíš třeba v té Americe, tak to zase vidíš špičky, jo. Jakože průměrného stand-upu je tam prostě daleko, daleko víc. Pravda. Ale ty špičky jsou prostě filozofové a ještě to je jako bonus vtipný. Jo. A to je, to se mi strašně líbí, no. Ale i ty témata tam jsou vlastně hodně se třeba, to je něco vlastně podobně, jak to děláš ty, těch lidí se dotýkají fakt osobně a jsou to i takový občas i třeba černý humor a taky tabuizovaný témata. Jo, přesně tak, drogy a další věci. Jo. A lidi se tomu smějou, no. Mně se nejvíc líbí, když je to právě, když mu to věřím tomu člověku. No. Jo. Když to fakt žije, no. Že jo. Když si prostě nesednul jako řemeslník čistě a poskládal si joky, no. Hele, nás hodně vždycky zajímá nějaká osobní cesta do vlastně téhle místnosti, v podstatě, jsme tak řekli. A takže vzmapovat celý tvůj osud, prostě jako přesně narození, který ten osud celý ve tom, aby si se posadil tady k nám a mluvil tady s náma. Tak to přemýšlím, který z těch událostí jsou ty klíčové. Jak to, já bych chtěl trošku se, jako mě hodně zajímá to, ty věci, o které se teďka zajímáš. Začalo to někdy už, když jsi byl třeba malej, jako v dětství, nebo jak jsi vyrůstal, jaká byla tvoje rodina, jestli se zajímali o třeba nějakou filozofii, nebo něco podobného, a jestli to v tobě zanechalo nějaký něco, co teďka vlastně skvétá ještě víc a víc. Je to super otázka, protože si myslím, že jsme vlastně výtvory kontextu, v kterém jsme se ocitli. Moje rodina
není filozofická. Mm. Vlastně maminka bývala učitelka většinu života, táta pracoval manuálně vždycky. Já jsem jako malý trpěl na alergie a na astma, takže mě hodně opatrovali, protože jsem někam vyběhl, něčeho jsem se dotknul a opuchnul. Takže to oni už potom nedopustili, takže mě zavřeli doma, dali mi pastelky a tušku a pak i psací stroj. Aha. Takže to byl asi ten důvod. Já vlastně umím číst od 4 let, nějak mě hrozně vystavili brzo textu a pak jsem začal klovat do psacího stroje. Takže to je asi ten důvod, proč nakládám s textem a s jazykem nějak obratně. A pak bylo všechno dost nenápadný. Nebo jako byl jsem hodně kreativní jako od malička, že jsem, já nevím, překresloval večerníčky prostě do vlastních komiksů, si jsem koukal na nějaký večerníček, pak jsem se nakreslil jako komiks. Dělal jsem školní časopisy, který jsem v jednom exempláři píchal na nástěnku. A pak jsem šel na žurnalistiku kvůli tomu, že jsem jako měl pocit, že jediný, co umím, je psát. To mě úplně strašně odradilo, ta žurnalistika, že vlastně vidím, no, že popisuješ, co se stalo a předstíráš, že je to objektivní a předstíráš, že zajímavé události se dějou tam, kde seš ty, ale přitom ve skutečnosti tam, kde seš ty, tak o tam tuď sypeš události. Že třeba, já nevím. Jasně. No prostě. No potom hlavní zpravodajský hodnoty jsou negativita, aktuálnost a ještě nějaký, takže vlastně tam sypeš ty zprávy, které tě nejvíc vystrašejí a zítra je můžeš zahodit a už to vlastně nemá žádný význam. Takže já jsem se v podstatě od médií úplně ustřih, já vlastně nevím, co se děje. Aha. Pak jsem objevil copywriting, kde jsem měl teda radost, že to existuje, že můžu psát něco, kde nemusím tak moc popisovat skutečnost, protože tom hodně tu moji kreativitu vlastně brzdí. To mě chvilku bavilo, než jsem si uvědomil, že to je vlastně škodlivý, že vyvoláváš falešní potřeby v lidech. A teď to vnímám fakt jako mor, že připadá mi, že tady lidi strašně nezodpovědně nakládají vůbec se slovama, s pozorností, že to má tak velký dopad na prožívání těch lidí, že by to prostě mělo být třeba zakázaný, jo. Jako, já nevím, třeba billboardy prostě, jako ve veřejném prostoru, že ti vlastně furt někdo něco hází do pozornosti. Všichni dělají jako, no, tak co, jako prostě, ale to je normálně smog duše, prostě ty potom přijdeš domů a v té hlavě to prostě máš. Pak spíš, že pak tě to tam bliká. A nevíš o tom prostě. A děje se to. No. A ten mozek je nějaký buben pračky a prostě to tam je, prostě to, co jsi viděl, tak tam je a ty se tam mele. A prostě to tam prasí ty to tam prožívání a ty chceš něco úplně zbytečně vlastně. Místo, aby si napnul energii a pozornost k těm cílům, který by opravdu mohly být pro tebe užitečný. No a teprve s první psychedelickou zkušeností s liánou duše, s ayahuaskou v nějaký, teď nevím, 4 roky zpátky, tak to mi změnilo, tenhle ten jeden večer mi vlastně změnil úplně perspektivu, protože jsem najednou z objektivisty se stal konstruktivistou, že jsem si uvědomil, že to není tak, že já bych byl v nějaké skutečnosti, ale že já to vytvářím, že já prožívám sám sebe. Mě by teďkonc, to je strašně zajímavý a mě by vlastně zajímalo dál, protože ty jsi někde zmiňoval, že jsi dřív byl jako velký introvert a měl jsi problém třeba navazovat i jako kontakt s lidma. A jak ses vlastně pak dostal na to pódium, protože ty prostě mluvíš, já nevím, ke stovkám lidí, že jo, teďkonc a prostě působí to strašně jako dobře autenticky, že tam jsi jako doma na tom pódium. Mm-hmm. Já to dělám právě proto, že to je furt ta moje cesta proti tomu strachu. Takže tam rostu a to je to hezký to sledovat. Cesta z introvertní škeble začala ještě před těma psychedelikama, když jsem se naštval a řekl jsem si, tohle mě na mě prostě štve nejvíc. To je prostě největší deficit, který pociťuju každý den a je to blbý. Tak jsem šel do školy improvizace, to teda odbourat.
No a tam zjistíš, že vlastně ten, kdo za to může, je policajt ve tvojí hlavě, který tam sedí a říká, tohle není dost vtipný, chytrý, originální, tak tohle neříkej, takže neříkáš nic radši. A on tě chce jakoby chránit před strapněním, ale je tak zbytnělej, že ti vlastně znemožňuje fungovat. Takže ho postupně nahlo jako odstavuješ, učíš se říkat to další, co ti tam přijde, komunikovat úplně obyčejně a nic nevymýšlet. A vlastně zjistíš, že když pustíš to kormidlo a necháš ten mozek bez těch pochyb, ať si to vlastně odříká sám, tak mu to odříká. Jako by jsme ho fakt prostě škrtili tím, že se snažíme o něm přemýšlet. Nebo o sobě. No a tam jsem právě potkal kamaráda, který mě pozval na tu liánu, protože ho zajímalo, co konkrétně já tam uvidím. Tak, toto ještě dokonalo. A opravdu na té liáně na začátku šaman poslal špagát, každý udělal uzel a řekl, co konkrétně si chce jako tam vyřešit. On říkal, buďte během toho tripu aktivní, ne, že jako se necháte jen tak vláčet, ale chtějte potom něco, klaďte tomu otázky, ať si tam vyřešíte to, co chcete. A já jsem právě udělal uzel a chtěl jsem se zbavit strachu toho sociálního a tvůrčího. Mm-hmm. A je tady furt ten jako policajt nebo vrací se? Protože třeba já jsem to měl dost podobný, že já jsem měl velký problém s těma s jakoukoliv komunikací. Ale taky jsem se jako uvědomil, že tam v tom jako nechci přetrvat, že prostě všichni lidi se baví a vypadá jako, že to je zábava, tak já chci jako zažívat něco podobného a nechci mít ten jako lexní línej mozek, který vlastně jako se do těch situací jako moc nehrne a tak. A byl to nějaký můj způsob fungování, jsem říkal, tak jakoby jak z toho ven. A pak jsem začal trošku jako pro mě tvrdým způsobem stavit ten barák takovýho toho, že prostě začnu mluvit před těmi lidmi a začnu prostě si budovat jako ten extrovertní palác a teď se třeba fakt jako nedělá problém vůbec s lidmi. Já jsem prostě pro některý lidi až jako třeba občas moc výřečný, ale je to strašně zajímavý, že mi to připadá, jak kdybych si postavil baráček z karet. A ten baráček je tak strašně jako vratký, že občas mi spadne. Aha. A já prostě třeba fakt jsem s lidmi jednou a nechci mluvit. Jo. A nikdy nevím, kdo to přijde. Jo, to mám stejný. No, protože přemýšlím, jestli ta introverze jako taková se dá doopravdy od základu přeučit. Asi, myslím si, že asi spíš ne. Ale já mám pocit, že kamenem úrazu té introverze je, že ty jsi v té společnosti a obrovskou část kapacity toho mozku vlastně věnuješ na to meta přemýšlení o té situaci. Vlastně, když tohle řeknu, co si pomyslí. A to ti vlastně ukousává tu kapacitu z toho, aby si fakt něco říkal, aby jsi mohl něco říkat. A takhle to funguje úplně přesně i na pódiu. Když se ti tohle stane na pódiu, tak máš právě ten blackout. Protože, a děje se to nejčastěji, že když něco řekneš, nevyvolá to ten smích, který jsi čekal, a teď jsi jako zaražený. Teď tam přijde ten strach, ukousne ti 70% kapacity a ty už nevíš, jak pokračovat. No, tohle je jenom jako vtipný, že když my se bavíme s Vojtou, tak on je takový jako rychlej, že ty věci umí střílet a prostě na začátku, když jsme začínali bavit, tak on musel čekat, než já něco řeknu, protože já jsem si to v té hře musel jako 4K přežvejkat, když jsem to jako ze sebe vypustil. Aha. A je to zajímavý. Já jako nějakým způsobem jsem to třeba přijmul, že to je prostě můj způsob fungování a jako snažím se s tím nějak jako pracovat. Ale taky jsem si jako řekl, že vlastně se toho jako nedokážu zbavit úplně a když se prostě nechci bavit s lidmi, tak je to jako úplně v pořádku a třeba jako půjdu domů, ale jako zase jako neusnu na vavřínech, ale třeba druhý den fakt jako vstát a jít prostě jako proti tomu strachu nakopat mu zadek trošku. My máme, jak jsi říkal, s policajtem v hlavě, tak my máme koncept mamuta v hlavě a je to vlastně úplně to samý a vlastně je to, ten proces je strašně jako zvláštní a ten jako chtíč změnit nějaký věci na sobě. Pro nás je to i, to nebylo něco, co máme jako společný, jako jenom my dva, že jsme objevili, že máme něco takového v hlavě a že se nám to děje, ale zjistili jsme, že to mají vlastně všichni lidi, protože všichni jsme produktem evoluce a tohle je nějaká evoluční věc, která nám říká, že ty jo, co tady řekneš, oni se nezasmějou, bude to špatný, nebo řekneš nějakou blbost, že jo. A teďka je strašně jako zase zvláštní s tím pracovat, že já o tomhle s tom vím, ale nedokážu to smazat. A ten blackout jako stejně přijde. A potom... Ten přišel blackout. ale to, že vlastně se naučit trošku se dostat z té evoluce a vlastně my tohle to jako se snažíme předat jako lidem vlastně. Že já nemusím myslet si, co si o mě myslí někdo tamhle, protože toho člověka já neznám, ani on nezná mě,
A už ho třeba nikdy neuvidím. Dřív to tak nebylo, ano. Ale teď už to tak je. A už to problém není, ale ta hlava to nechápe. To třeba mu se dá jako zmenšit, že jo? Jakoby vždycky on se jako tak nějaký takový flexibilní, ale prostě vlastně, že jo, z té obrovské příčery prostě zmenšit a pokytat si s ním. On tam jako taky k něčemu je, nějaký to tě chránilo, že jo, prostě jako můžeš poslouchat, ale prostě občas pindá jako blbosti, takže prostě jenom jo, OK, já si tady jdu prostě svoje věci dělat, můžeš tady bejt, ale nebudu tě poslouchat. Jo. Ona to je s tou hlavou strašně jemná práce, protože zároveň jako zapnout ten neokortex, prostě budu říkat nějaký termíny, které jsou možná nesmyslné, jako, nebo zapnout tu sebereflexi a tohle si uvědomit, jenomže zároveň ji vlastně vypnout, protože ona tě vlastně brzdí. A to je strašně divný, jako, no, jako udělat vlastně obojí. Já si myslím, že to je nějaký, že to je jako sval nějaký. Že prostě stejně jako v meditaci se učím v podstatě tohle to vypínat a být v tom jakoby třeba momentu, nebo jenom si uvědomit to, že co se teďka tady jako děje. A vlastně já to trénuju takhle v té meditaci, abych to pak v normálním životě, aby se to dělalo automaticky. Jo. Tak já potřebuji natrénovat něco podobného, aby se pak automaticky dělalo tohle to, že jo. Taky automaticky vypínal tu sebereflexi. A my jsme teďka procházeli období, kdy jsme měli, myslím, pocit, jako, že máme moc sebereflexe, že musíme jako ubrat na tom. A to je taky jako zajímavý strašně s tím nějakým způsobem jako pracovat a tak. No. A jak je to opojný, že jo? Skočit do té konverzace hodinový třeba a nechat se jenom surfovat na tom jsem zpátky a už zase si o sobě něco myslím, sakra. Jo. To je jako vtipný proces před každým podcastem, že přesně jako mě tam jedou nějaký ty sebehodnotící myšlenky, co když prostě něco podívám, co když budu mít blackout a pak se řeknu jako, no a co, to prostě jako, to bude jako jiná zábava, že jo, a tak. A jenom když jsme se bavili o tom mamutovi, tak já ty studuju už docela dlouho a prostě strašně mě baví, jako, co děláš už docela dlouho. A měl jsem prostě pár možností tě potkat jako v Praze, když jsi šel třeba proti mně a podobně. To je strašně vtipný, jo? Protože jsem šel třeba na IPáku, ty jsi tam stál a jsem se vypadal, že nemáš co dělat. Říkám, tak jo, tak prostě si s tou půjdu pokecat, že jo? Jsme ještě jako neměli podcast a tak, a říkám, tak ti něco jako řeknu, že? A pak to bylo, tak ne, půjdu dodávat, mám hlad přesně. A jako prostě prošel jsem okolo tebe, že jo? A teď konce. A pak mi o tom vyprávil. Po 3/4 roku později prostě je to úplně v pohodě, protože jsi člověk, jsi člověk, Vojta, člověk, že jo? Aha. A je to úplně v cajku. To je skvělý, že to tak mají všichni. A mně přijde ještě zmínit právě, jak jsi říkal, s tím mamutem, že tam vlastně je a že občas jako užitečně a takhle. Zase lidi jsou takový jako extrémisti, že prostě většinou je to prostě černobílý nějakým způsobem, aby to bylo jednoduchý, protože pořád si to musíme zjednodušovat, aby jsme mohli fungovat. Ale prostě ty věci většinou černobílý nejsou a jsou tam takový nuance. Takže prostě toho mamuta vzít a jako vědět o něm a paradoxně trošku si ho tam občas jako dávat, když bych na něj zapomenul úplně, tak si ho připomenout, protože pak mě tolik nepřekvapí, že jo. Pak já když jsem, ty si je tohle mamut a je to v pohodě, ale kdybych na něj úplně zapomenul a tak ne, oh shit, co a teďka co mám dělat, tady to celý se zroutím a je to, ne, teď to bude jenom nějaký chvilkový opojení mamutem, který se na chvíli zvětší, tělo to nemůže ovládat, nebo mysl to tak dobře nezvládne, ale bude to trvat chvilku, že jo. Ale vím o tom, takže to nebude takový prostě problém. To mi přijde jako hodně, hodně užitečný. A pak další věc, co si říkal vlastně s tím, jako bejt v pohodě s tím, když se to stane prostě, že se jakoby uklidním a jo. Uvolním to a prožiju to a vlastně hej, teď nic se nestalo, jsem živý a zdravý. Jo. To pro mě je jako hodně důležité. Uvědomi si, nakolik je vlastně ta hrozba reálná, ta, která nás furt brzdí a svazuje. Jo, já třeba nevím, měl jsem třeba stand-up v nějaký firmě, který vůbec neset. Ty lidi to prostě nikdo se nesmál. A teď teda to jako říkáš, prostě máš tam těch 10 minut, které teda jako nejsou moc příjemný, že? Ale potom prostě odejdeš, zaplatí ti peníze, to je dobrý. A vlastně odjíždíš tím metrem, vytáhneš si knížku a teď si vlastně uvědomuješ, že ta situace už tady prostě není. Ona je pryč. A ty můžeš, je to fuška, ale dá se to podle mě naučit, fakt být v tom okamžiku a prostě si číst knížku, protože tam to už neexistuje. Prostě. A nikdy se ti prostě nic hroznýho nestane. Vlastně. Přesně tak. Jsem teď končet úplně skvělou pasáž, nevím, od koho to bylo, možná
Ne, to nebudu říkat jména, aby se určitě splet. Takže, ale bylo to prostě v knížce od Tima Ferris a tam to bylo s jednou holkou, která prostě nějak buddhisticky založená a tak. A ta říkala, tyjo, pozoruj, když věci odcházejí, když věci končí. Prostě máš nějakou emoci a ta emoce skončí, tak jako uvědom si to. A teď konc prostě mi ta emoce skončila, ten jako vztek nebo něco. Prostě přijdeš z práce, prostě jako, kde jsi byl vystresovaný a přijdeš domů a jenom a tak teď jsem prostě doma. Teď mi skončila práce a skončil mi stres a uvědomovat si ty věci. A vlastně trénovat se v tom jako končení, že jo? Že jako lidi neumí ukončovat věci, pak to vytvoří příběh, táhnu si to spolu prostě jakoby 50 let a pak zjistí za 50 let, hele, tyjo, ten brácha, když mi ukradl tu hračku v 16, tak jsem se s ním nemusel jako přestat bavit na celý život. A tak. To je skvělý. Vůbec si uvědomit, že ta emoce, v které seš, končí. Že, a to je super, že jo? Protože seš v různých emocích, které nejsou moc jako příjemný a oni skončí, oni odejdou. A další vlastně něco o mozku je jednodušší věci začít, než končit. To vlastně platí u těch zvyků. Že když chceš měnit zvyk, tak on prostě nejde ukončit, jen tak, jako, tak ho skonči. Ne, ty musíš začít něco jiného, který ho nahradí, vlastně, který ti přinese tu odměnu. Tak byl takový osmý můstek. já mám pár věcí, co na mě vyskočilo, taky teďka zmíním, protože jsem se na ně teďka vzpomněl. Trošku zpátky, jak jsi mluvil o tom, jak na nás reagují ty billboardy a takhle, abys to zakázal, že to vlastně, tak to jsem si vzpomněl, že to vlastně stimuluje dopamin hodně, tyhle ty věci. My jsme, ta celá společnost je hodně dopaminem jako řízená. Ano. A že vlastně dopamin se snaží maximalizovat budoucí zdroje. A potom, co se stane, je, že lidi jsou najetý dopaminem a chtějí dělat tohle, tamhle to, jsou super úspěšní, super bohatí lidi, ne všichni, ale někomu se to třeba povede. A nebo můžou být relativně úspěšní a relativně prostě v pohodě a teďka mají, jsou živí, zdraví, mají třeba barák nebo prostě si platí i nájem, to je jedno, ale mají práci a mají, jsou zdraví, prostě mají rodinu třeba. No a teďka furt jako jim tam něco běží a neumí si právě užít ten moment. Ano. A to je prostě zase, to jsou jiné dráhy jako založené na jiných jako neurochemiích, na jiný neurochemii, neurotransmiterech. A to mi přijde taky jako takový zvláštní problém tyhle doby, optimalizovat vlastně tu naši neurochemii. A proto teďka my, co děláme, je digitální detox nějakým způsobem, že teď bude i digitální detox jakoby sraz v podstatě. A to jenom jsem, to navazuju na to, co jsi říkal s těma stimulama. Že prostě to je o tom, ne, že to nebudeme využívat a takhle, třeba sociální sítě, ale že to na chvilku prostě jako vypneme. A na chvilku nás to nebude ovládat a zpátky získáme kontrolu. A zpátky vlastně se naučíme ty dráhy, které tam prostě jsou už jako retardovaný a umírají. Ty třeba oxytocinu a serotoninu, který bychom, když si užijeme ten moment, jako prostě, vydechem a já nemusím nic, já jsem v pohodě, já nemusím teďka jít do práce nebo vymýšlet něco jako pořád, něco pořád, abych měl víc No to mi přijde teďka jako docela důležitý jako téma. No. A jestli ty nějakým způsobem tohle to prostě si všimnul a praktikuješ, nebo s technologiemi a s digitálním detoxem. Hodně s tím rezonuju, s tím dopaminem. Cítím taky závislost na internetu, s kterou bojuju. A tím víc mi to tam leze právě, když jsem v úzkosti z toho psaní, že? Protože okamžitě snížíš úzkost tím, že si odskočíš na nějaký web a ještě si vyplavíš prostě země kouličky. Země kuličku na Facebooku, jsem chtěl říct, jako by to svítící. No, dokonce mám i pocit, že jak třeba z toho vystupování ty dopaminové šplouchance jsou asi velký, když prostě jakoby se směje 200 lidí. Nebo ne tobě, ale tomu se říkáš. Tak mám pocit, že mi to lítá, že pak třeba to mám vyšplouchaný, nevím, jestli je to možný. Je to moc možný. A mám prostě týden, kdy nemám vůbec žádnou motivaci. Vůbec, jako kdyby jsme úplně centra slasti prostě odešli a nic se mi nechce. No. Takže možná, že vlastně nevím, co s tím. A zajímavý je mě, zajímavý takhle, venku ve světě, nebo takhle, jestli je to venku, no není venku vlastně, ale tady je nějaká skutečnost a já právě zkouším
abych se furt za něčím nehnal, tak zkouším experimentovat vlastně opouštět jí. Prostě teď jsem byl nemocnej třeba týden, tak vlastně jít do té nicoty, do té vlastně dovnitř, do toho nic, pokud je to nic, nevím, co to je. A to je fakt zvláštní zkušenost. A asi to mají ty, co byli prostě týden ve tmě, nebo tak, že vlastně ty seš vlastně to venku. Že bez toho zmizíš. Že to, že ty kontrady na sebe reagujeme, je to, co nás vlastně každýho vytváří, protože se můžeme zadrcadlit zpátky a prostě zkus si bejt týden jenom sám se sebou v tom nic a ty zjistíš, že tam nic není prostě bez toho venku. A to je podle mě to, kvůli čemu všichni jsou furt jedou jak fretky, protože se tohleto strašně bojí potkat. No, já si taky myslím, že člověk se teďka trošku bojí být sám se sebou prostě. A zastavit, že jo? Zastavit. Že pak se jako nic neděje a najednou ztratím takový ten, to je, my si to říkáme, jako když si postačí ten shooter prostě. Jo, a najednou tam je a nemá tam shooter a... Jo, a co se děje? No, právě, kde mám, kde, jako co teď budu dělat, sakra? A to právě to s tím smyslem. To mi zase připomnělo věc, jak ty si říkal, že tam ta právě ta nicota, prázdnota. Tak my máme jako podobný koncept hrozně. Akorát, že my to máme o úroveň vejš, že neřešíme to, co tam jako vlastně, co to jako je, ale řešíme, co my si tam vytváříme právě. Řešíme, co ten si potlačí, nebo co každý, jo, že nás baví právě inspirovat jako lidi vlastně tím, že se ptáme lidi na ulici, co je smysl života, jako co si myslej, ale kde našli oni ten svůj smysl života, takže čím plněji vlastně tu prázdnotu v tomhle bezsmyslným, pro nás teda si myslíme prostě bezsmyslné vesmíru, že proč by měl mít smysl, že jo, prostě to je, není to žádný důvod, že to je prostě. To je skvělý. Někdo, nevím kdo, řekl, že člověk je jako tažnej pes a že potřebuje něco táhnout vlastně a musíš zjistit, co ty chceš táhnout. A někdo zase řekl, jako život nemá smysl díky Bohu, protože tím pádem ti ho nikdo necpe a ty se ho můžeš vymyslet, že jo. Kdyby tady byl nějaký konkrétní, tak to je docela oprus, protože ty ale co, když by to s tebou nekonvenovalo, tohle já dělat nechci. Což trošku je tady možná to rozmnožování, ale jinak je to celkem na každý. A to mě ještě baví, že vlastně člověk si myslí, že tady jako zažívá nějakou jako jednu realitu a to je třeba, já jsem si myslel, že jsem jednou pil strašně moc kafí prostě za den a myslím, že moje jako základní realita, že jsem prostě fakt vyklepaný týpek a pak jsem začal jako opěvat, že ty věci jako přestal dělat a zjistil jsem, že funguje jako na jako úplně jiných jako úrovních a že najednou jsem zjistil, že i na té jako biochemické bázi a pak i na tom, co dělám prostě venku, což pak ovlivňuje tu moje biochemickou bázi, tak si vybírám prostě jednou z milionů realit a vlastně můžu dělat vlastně úplně co chci. Jo. A hlavně můžu i být, kdo chci, že to souvisí vlastně jakoby i s tím introvertem. Jo. Jsem se jako najednou uvědomil a teď prostě, když si uvědomím svý já v 15 a jakou cestu jsem udělal, říkám, to dokáže úplně jako každý prostě. Aha. Já jsem se považoval za takový prostě pro mě takový úplně prostě největší povol a tak, ale říkám si, tohle to dokáže vystavit úplně každý, protože každý máme jakoby tu schopnost měnit se, že jo. To je strašná halus, že pak sledovat ten svůj extrovertní palác a koukat na něj prostě, no, tyjo, tak to je fakt skvělý. Jak ty se olekneš. Aha. Jak je extrovertní. Mně fakt připadá, že jedním z hlavních úkolů člověka je vlastně vymyslet si sám sebe. Jak tam je to nic, nebo ono to nic zní tak pejorativně, ale je to vlastně potenciál. Prostě nejdřív musí být nic, aby tam mohl někdo přijít a něco říct. Musí být ticho vlastně. Takže si jako vymysli si sám sebe tak jako někoho, s kým ti bude fajn, protože jsi se sebou docela často. A pak to buď. To mi připadá vtipný. Mě by docela zajímalo, jak třeba jestli někam dál zkouší jako posouvat kreativě to jako třeba kde se inspiruješ a tak, protože já takhle, mě jsem s tím strašný problém, že jsem třeba připadá, že nemám myšlenky. A teď jsem si nic nepamatoval, ale neměl jsem myšlenky a říkám, jako co s tím? Prostě já jsem tý době hrál jako fotbal, takže moje myšlenky byly fotbal a takových věc. A říkám, prostě mě to strašně jako deptalo, stresovalo a podobně. A já jsem začal psát, že jsem psát strašně jako blbosti, jsem komentoval nějaké blbosti a maximum, že jsem třeba za den napsal 3 věty a to mi trvalo prostě jako třeba 4 hodiny. A takže jsem prostě psal. To mám klidně stejný úplně. A vlastně jsem jako si vybudoval ten zvyk, a teď pozoruju, jakoby, jak mi tam ty myšlenky skáču, jsem tak, tak jako vytrénoval ten cvak. Tak jak to máš ty? Tu prázdnotu té mysli vnímám vlastně neustále, že je to fakt divný, že jo, ty vlastně tam si to za život nalil
strašný kvanta, ale stejně když tě někdo přepadne v konkrétním okamžiku, tak si připadáš vlastně, že tam nic nemáš. Přesně. A mně připadá klíčový se toho nebát. Myslím si, že jako lidi, co píšou, je to běžný strach, prostě, že nebojí se někdy, že tě jako jdou nápady. Že? Mm. Ale hlavně prostě tam jenom lejt, důležité je tam něco lejt, protože vnímám, že jsem průtokový ohřívač, něco tam jako naliju a pak to znova vyplivnu ven, trošku jinak přeskládaný. Vlastně kreativita je v podstatě jenom hledání souvislostí, nových souvislostí. Jenom slyším tady, spojím to a vypadá to jako něco novýho. A takže za mě je klíčový fakt si vybírat, co tam leješ. No. Uvědomit si, že 3 hodiny na Facebooku jsou úplně zahozený čas oproti 3 hodinám s nějakou knížkou, kterou jsi fakt vybral. A až mě to zaráží, když vidím ty lidi, kteří čtou prostě metro v metru, říkám si, tyjo, je tohle opravdu to, co se chceš jako dozvídat? Je ti to k něčemu? Takže já právě jsem od těch médií úplně odstřihlej a prostě vím, že teď budu, nevím, moderovat nějakou akci o umělé inteligenci, tak si jdu přečíst knížku o umělé inteligenci. A tohle je to, co mi tam vlastně vytváří to podhoubí, z kterého to potom může růst. Jasně. A to mění všechno. Když já nevím, čteš bulvár prostě, tak pak máš tohle. A když jsi stand-up komik, který čte bulvár, tak pak tvoje stand-upy vypadají takhle. Ale když nejdeš tím hlavním proudem, tak potom nemluvíš o Babišovi a o Zemanovi jako všichni, ale přicházíš s těma vlastně okrajovýma myšlenkama, který ale tím, jak nejsou mediální, ale jsou v knihách, tak jsou daleko důležitější, protože mají trvalou platnost, na rozdíl od těch, nebo trvalou, delší než ty mediální výkřiky. Ty jsou vlastně furt to samý dokola, furt ty stejný příběhy, akorát nový v obliče. Takže hele, ta kreativita je pro mě strašný téma. Já to furt řeším i v meditacích, používám Headspace na meditace, tak tam je nějaký kurz na kreativitu a tam ti vlastně radí, že si máš představit, že máš v sobě nějakou jiskřičku, která se nakonec jako rozepne do celého prostoru úplně do nekonečna. Tím pádem ti trošku má zmizet ten strach z toho, že to děláš ty, že ty jsi za to zodpovědnej. Ale vlastně to, co tvoří, když ty tvoříš, tak je ta mysl, to nejseš ty. Oni tomu říkají jako ta small mind a ta big mind, která to pozoruje. A je to prostě takový divný proces, kdy ty zároveň musíš uvolnit tu mysl, aby ona mohla volně asociovat a někde si uchopit něco úplně z těch zákoutí, kam ty ani nedošáhneš. Ale jakmile něco chytne, tak zase naopak musíš zúžit, zapnout ten prefrontální, nebo jak to tam je. A teď s tím pracovat, že furt jako focused and diffused. Přesně. A je to jako taky prostě, když píšu stand-up, je to prostě strašný porod. Já na tím strávím strašného času. Téma hledám strašně dlouho. A bojím se vždycky toho. Máš třeba i takový pasáže jako flow, nebo se snažíš nad tím fakt jako to skládat za sebe nějak systematicky, protože třeba jako tvoje tvorba na mě působí strašně jako úderně, že prostě tam není takový to, že bych tam viděl, že ti někam jako ulítly myšlenky, ale právě, že mi to připadá strašně jako dobře poskládaný za sebou. Ale flow se mi přihodí vlastně málo kdy při tom psaní. Je to asi tím, že to musí být vtipný. Je velmi těžký být ve flow, když to, že ujdeš 2 věty a chtějí po tobě vtip, tak to je najednou prostě retarder, který ti to flow zastaví. Takže pro mě je strašná úleva, když mám napsat nějaký text, který nemusí být vtipný, protože najednou jako zažívám vlastně flow, který jinak nezažívám. Ale mně se líbí, že je to těžký vlastně. Hezký. Pak přichází jako větší odměna, když vlastně to třeba dokončí, že jo. Já mám fakt pocit, že jako stand-up je jedna z těch náročnějších věcí. V tom i herci to říkají vlastně, protože jdeš tam za sebe vlastně a jdeš tam prostě, je tam naprosto jasný ten fail nebo úspěch okamžitě. Ale vlastně ten výstup samotný tě dostává do flow, protože to splňuje všechny ty podmínky. Aha. Je tam okamžitá zpětná vazba. Takže tam seš, Mick Jagger říká prostě, ptali se ho, jaký má pocit, když vyjde na pódium a on říkal, probudím se. Prostě je to vlastně je prostě v tom plynutí. Takže možná je to návykový, jenom. Mě by zajímalo vlastně třeba ještě tvůj vztah
k trémě, protože to je nějaký jako negativní pocit na začátku a teďkonc my i řešíme, jak ta neurochemie funguje, že ta neurochemie je většinou jako výraznější při nějakém větším kontrastu, že ten dopamin přichází, když prostě něco jako překonáš těžšího, tak pak je ta jako odměna větší, tak třeba aha, jestli pro tebe tréma kámoš nebo nepřítel, jak to vnímáš? A to je zajímavý, že tohle říkáš, to mi nedošlo. Já tím, jak mám s tou tvorbou potíže z těch stand-upů, tak to vždycky píšu na ten deadline a velmi často se to učím v ten den toho vystoupení. Aha. Takže ostatní, a třeba schválně poprosím, abych mohl jít první a poslední, abych vlastně řekl ten první, který se nějak v ten den naučím a ještě využil trvání tý show, aby se naučil ten druhý. A jsou strašní nervy. A takže show běží, já jsem na záchodě a furt si to memoruju dokola. A mám kámoše improvizátora, který nemá žádnou trému a vždycky před představením si sedne jako v zákulisí na židli a snaží se znervoznit. že si říká, ty vole, improvizace, co to je prostě za píčovinu, na co to ty lidi přišli, ty vole, to je takový fail. A snaží se znervoznit, protože je tak sebejistý, že ví, že v té sebejistotě by se to podělalo, protože by tam neměl tu energii. Aha. Takže se potřebuje znervoznit. A líbí se mi jedna hláška, že před vystoupením je prostě tréma na místě, protože děláš něco neběžného, něco výjimečného a tvým úkolem není zbavit se těch motýlků v břiše, ale zajistit, aby letěli ve formaci. Ty je potřebuješ. A jenom nemusíš uspořádat. To mi připomíná tak blbě, když jsem měl trému takovou z různých prostě závodů, jako cyklistických a nějakých přespolních běhů, prostě ještě když jsem byl na gimplu a takhle. Tak jestli třeba poběžíš správně, co běží dál správně nohy za sebou. No ne, když třeba musí ty motýlky, motýlci chtějí běžet třeba na záchod, jakože. To zase mi přijde, že to je takový jako extrém, to je prostě taková jako blbá formace. To jsem viděl jako v metru reklamu na projímadlo a tam bylo a tam, ne na to, na živočišný uhlí. Aha. A ten slogan byl: při stresu tečou nejen nervy. Je, to je dobrý, jako reklamy občas i pobaví, jako takovým způsobem. Já mám takovou věc, jak jsi říkal, že čemu věnovat pozornost vlastně. Tak mě baví a pomáhá mi představa taková trošku abstraktní. Tak doufám, že si to buď posluchači nebo tady vy jako dokážete představit, ale je to v podstatě to, že my jsme jako takovým výsledkem našeho okolí v časoprostoru. Takže vlastně tak jsme prostě takový časoprostorový zrcadlo od týdne do chvíle, co se narodíme. To je skvělý. Až jako doteď. A všechno, takže v nás je jako kódovaný nějakým způsobem všechno, co se stalo. Aha. A teďka my si můžeme uvědomit, jak, co teďka jako udělám i v mý hlavě, tak to všechno ovlivňuje ten jako ten další progres, to pokračování. My jsme naše zkušenost. No. My jsme naše zkušenost a potom to mě přivádí k další věci. Stejným způsobem funguje přítomný moment. Že prostě v přítomném momentu v celém vesmíru je kódovaný všechno, co se stalo, že jo? Do té chvíle v podstatě. A pak všechen potenciál toho, co se může stát, je vlastně prostě teď a tady. Což prostě mě úplně teďka hrozně jako fascinuje. To je hustý. A k tomu jsem se tě chtěl zeptat. Jak to vnímáš? Jak vnímáš čas? A potom máme posluchačku, která tě zná. My jsme se ptali našich fanoušků vlastně na Instagramu na nějakou otázku a ona se chtěla zeptat, jak to vlastně kombinovat to teď a tady a tom přemýšlení nad nějakýma cílema a golama, jak tohle z toho vybalancovat. Mm-hmm. To strašně moc mi toho naskákalo teď v hlavě a tím se to potlouklo a spadlo to zase dolů. To, že to je všechno v tom přítomném okamžiku, že jsme ten zhluk té zkušenosti. Mm-hmm. Tohle já se ráno probudím a jdu k zrcadlu a tam si říkám v rituálu nějaký performance statement a první, co si říkám je život je umělecké dílo, které vytvářím v každém okamžiku, na co myslím, to je. A já jsem si vlastně v tom psychedelickém stavu na té liáně prostě uvědomil, že když tam si seš v tom psychedelickém stavu, tak je to strašně zostřený, prostě barvičky, všechno,
A ty jdeš vlastně jenom od myšlenky k myšlence. Prostě OK, teď myslíš na něco hezkýho, jak jsi světej, tak je to hodně hezký. Teď myslíš na něco nepříjemného, jak jsi světej, tak je to hodně nepříjemné. A taky tam vlastně seš, vlastně nějaký pár hodin. A já jsem si uvědomil, že tohle je vlastně i teďka. Že to, to se děje furt. Vlastně život je, že jenom jdeš od myšlenky k myšlence, neustále. Navíc je k tomu teda tady jakýsi vnější svět, ale zase ty si ho musíš vstřebat a de facto vy jste zase jenom ta myšlenka, že jo? Já koukám na nějaký fotony, ale vy jste myšlenky. Prostě teď koukám tady, tak myslím na tebe. A je to myšlenka vlastně. A to má tak ohromnou sílu, že já sám nejsem schopný si to ani uvědomit. Že život neexistuje. Existuje jenom přemýšlení o životě. A můj život vzniká, až když o něm začnu přemýšlet. A vzniká v jazyce. Takže já, když si začnu vzpomínat na hezké věci ze svého života, tak jsem rozjařený a život mi připadá skvělej. A když začnu vzpomínat na svoje fejly, tak prostě život je peklo. A to je prostě úlet. Život neexistuje. Jsme v jednom bodu teď, který nevím ani, co to vlastně je. Fakt mám pocit, že čas taky neexistuje. Je tady teď. A já nevím, co to vlastně je. To je skvělý, mě to strašně baví tohle to. Ale to má takový potenciál, jo. To bytí v přítomnosti, že jo. Někdo říká, že to je blbost, že to nejde, protože ty si dekoduješ přítomnost právě přes všechno, co jsi nahromadil za prvý, takže tím pádem já koukám na skleničku, ale bez své minulosti bych nebyl schopný ji pochopit. Nevěděl bych, že je to sklenička. Takže z tohohle pohledu je tohle už minulost. A z dalšího pohledu ještě to už takový detail, že to ještě putuje nějak těma drahama a chvilku to trvá, takže v přítomnosti není. Čím seš vyšší, tak tím seš vyšší v minulosti. Takže toho přítomného momentu jakoby se ani nemůže dotknout, protože všechno, co já už řeknu, tak se stává jako minulosti, jako instantně, ještě předtím, než to řeknu, že ještě předtím v mý hlavě proběhne nějaký elektrický signál, jako milisekundu předtím, že prostě vědci dokážou na nějakých rozobrazovacích studií předpovědět, jak se ten člověk rozhodne ještě předtím, než se tak rozhodne. Ano. A tam je trošku jako vyvstává otázka ohledně svobodný vůle a podobných věcí. To, ale... Ano, tak to taky hodně řeším. Taky. ale tohle jak říkáš, že každý moment je vlastně hnedka pryč, tak to je prostě úplně šílená situace, že jo? Proto ten můj oblíbený stand-up komik Bill Hicks říká, že je to jenom jízda. Je to jenom jízda. Fakt na tom tripu si to uvědomíš. Prostě, že ty prostě padáš časoprostorem a ty vlastně nemáš nic, jenom přítomný okamžik, jenom ten zážitek. Hrozně se mi líbí citát, který tady chci říct, a teď se to hodí, vesmír, taky nevím, kdo to řekl, vesmír je nic neříkající pojem, který popisuje zkušenost mozku. Jasně. To se mi hrozně líbí. Mně se líbí, že jsme vesmír prožívající sám sebe. Jo. Nebo třeba, když se bavím o tom mozku, tak mozek studující sám sebe. Jo. Vtipný, jako by. Mě tady vyskákalo pár věcí, snad si vzpomenu. Jak jsi říkal s tou skleničkou, tak já jsem si vzpomněl, jak jsem byl na tvém existenciálním večeru. A ještě to má vlastně něco společného se zvykama. Tak víceméně to, že vidíme realitu, jaký vidíme, tak je prostě určený přesně tou naší zkušeností. Tím, že jsme jako naráželi, i když jsme byli děti dozdí a učili jsme se, že tohle je zeď a tak. Takže tam vlastně ten přítomný moment je potom vlastně reakce toho mozku, tý načtení tam zkušenosti s tím, co teďka jako je tady. Takže že to nikdy nebude osamocený víceméně. Protože to by nedávalo vůbec žádný smysl. My jenom vidíme, že ty seš obličej a něco, jo. Tak to je spojení toho, že tady jste a ty místnosti s tím veškerým mým bytím a to tvoří tu mou jako zkušenost právě teď. A já jsem psal referát na my jsme měli předmět úvod do psychologie pro biologické obory a já jsem psal referát a měl jsem jako, co to bylo, nějakou prezentaci na to, jak vnímáme přítomný moment. A právě mě úplně fascinovalo na tom nejvíc asi to, že my nevnímáme přítomný moment nikdy jako prostě nějakou jednu milisekundu nebo prostě nejkratší časová jednotka je Planckova jednotka, tak to už vůbec ne.
ale vnímáme to spíš jako takovou bublinu, v který se můžou navzájem věci ovlivňovat zpátky do minulosti víceméně. Mm-hmm. Což je prostě úplně jako, mi z toho vybouchla hlava, ale ta bublina je asi, oni to nějak přesně vypočítali na základě těch studií, asi nějakých 40 milisekund. Co to znamená do minulosti? To, že když tak zaprvé, ta bublina je posunutá asi 60 milisekund v čase, v minulosti. A potom existuje těch 30-40 milisekund, kdy ti nějaká událost na začátku té bubliny může ovlivnit něco, co se stalo na konci té bubliny, když pokračuje čas. Mm-hmm. Což znamená, oni tam měli problikávací vlastně dvě tečky. A teďka oni viděli, že ty lidi to vnímali tak, že to lítá, nějaký můček, že lítá mezi tím. V nic nelítalo. Jo. A jenom to blikalo. Jo. A teďka byla stejná barva a oni viděli, že to lítá, to už bylo divný. Tak si říkal, to je divný. Tak co, zkusíme vyměnit ty barvy. A oni vyměnili ty barvy. A byla to třeba červená a modrá. A oni viděli, ty lidi to vnímali tak, že se to uprostřed toho mění ta barva. Přitom by se měla měnit až na konci, že jo? Mm-hmm. A oni měli, že se mění uprostřed. Takže ta část mezi prostředkem toho a tím koncem změnila tu zkušenost celkovou. Což je prostě úplně... Takže... To znamená, že je klidně možný, že... Nebo vlastně možný, to tak asi je, že to, co se tady děje, je nespojitý. Mm-hmm. Zákonitě vlastně, že jo? Mm-hmm. Jsou to ty plankové jednotky. No. A ta hlava to potom interpretuje tak, že to až skládá jako... nevím, jak bych to řekl, to slovo. Nějaký na to slovo určitě na to existuje, že to skládá až potom. Tohle je taky nějaká teorie, která mě taky v tom psychedelickém stavu jednou tak nějak naskočila. Že jsme jako ve multiverzu a děje se tady vlastně všechno. Jasně. A ty jenom skáčeš z jednoho snímku toho multiverza. Nevím podle čeho, ale prostě že zvednu ruku, tak prostě skočím si do obrázku statický, úplně celého statického vesmíru, kde mám ruku nahoře. A nevím, jednou jsem měl ten pocit, byl jsem na ulici a přišlo mi, že ty lidi jsou fakt vlastně jako fázovaní. Mně přijde jako strašně, strašně hezká myšlenka, že já se strašně moc rád bavím se s jedním svým kamarádem, který je jako křesťan a tak, a prostě tak nějak se snažíme argumentovat různýma směrama. A je racionálně tak jako založený, jakože prostě je tomu otevřený, to, co mu říkám. A podobně. Mě strašně baví myšlenka, že tady je současně jako peklo i nebe. A napodobně, když jsem se s ním bavil, a to peklo i nebe je prostě jako v každém z nás. Protože třeba můžeš být nějakýho super bohatýho týpka, který prostě jako vypadá šťastný, ale přitom prostě se hodně stará o ty svý peníze a tím pádem celý svět vypadá tak, že prostě všichni od něj chtějí ty peníze brát a vlastně mu je krás a ten člověk je vlastně strašně jako nešťastný a pro něj to je peklo. A ty seš prostě v každý chvíli seš tam uprostřed, když to představí jako Yin a Yang, jsi tam uprostřed a prostě vybíráš si cestovat jako doprava nebo doleva tím svým rozhodnutím, jak si budeš interpretovat tu zkušenost. Já u tohohle strašně řeším, co je vlastně to, co ti přináší ten pocit štěstí. Jo? Řekli jsme si, že ten dopamin je takovej trošku past. Protože je to jako do budoucna. OK, tak tím pádem serotonin, oxytocin. To znamená vlastně víceméně hormony nebo ty neurotransmitery, neurotransmitery určený vlastně pro udržení toho druhu, aby jsme spolupracovali a byli na sebe vlastně hodní. A tohle je strašně zvláštní, že my zároveň musíme zachovat sebe jako jedince, ale zároveň jsme programovaní tak, aby jsme se zachovali i jako druh. A cítím i v sám sobě tenhle rozpor, kdy si vlastně neustále osciluju mezi tím, jako mezi tím sobectvím vlastně a tím altruismem. Protože mě to k těm lidem mě táhne ten oxytocin a prostě to, abych byl přijatej a ty vlastně z toho máš prostě biologicky radost. Někdo tě potvrzuje a má tě rád. Jenomže zároveň, když se strašně rozdáš, tak prostě seš úplně vyplivanej a sám nezvládáš. A mám pocit, že tohle jsou ty dva póly, mezi kterýma se furt pinkám a nemá to odpověď. Někdo řekl, že život se dá ve zkratce popsat tak, že se cítíš jsem tady úplně sám a pak nejsem tady sám. A tohle se furt jenom pinká. Tyjo, to je úplně jako wow, protože teďka
si popsal něco, co já jsem nedokázal si popsat pro sebe, ale o čem jsme taky mnohokrát mluvili, kde právě jsme občas prostě jako prostě izolovaný trochu a jsi začtený do těch svých knížek a děláš ty věci a chceš prostě se učit a tak dále. Jak jsi říkal, čemu věnujeme pozornost, tak mi tam vyskočila právě jedna věc, že je to zbytečný, jsi říkal třeba, proč je to metro a takhle. A mě v jednu jako chvíli jsem úplně dostal takový protiproud toho, že potřebuji dělat ty zbytečné věci, protože jsem najednou prostě bylo všechno, bylo už jenom jako co dál, co se dál naučit a tohle z toho, teď už to nebylo taky zdravý. Takže tam bylo taková jako oh shit uvědomění úplně, to já potřebuju dělat jako něco zbytečného v uvozovkách, ale není to zbytečný nikdy, je to vždycky nějaká zkušenost, která nás posouvá dál a když já budu vědomě si číst nějaký bullshit, který mi vyplaví v mozku něco, co tam hodně dlouho nebylo třeba, nebo něco podobného, tak mě to nějakým způsobem obohatí a třeba mě to znova nabudí, nebo to je právě ta třeba diffuse network, kde já právě ta hlava najednou má kapacitu se rozběhnout a spojit věci dohromady, ty, co jsem předtím konzumoval, a pak to pro mě bude stejně, takže já jsem si tohle z toho jako uvědomil před pár měsíci a bylo to pro mě důležité, že jsem třeba mohl zase začít koukat na seriály, protože předtím mi to nešlo, protože jsem se čet seděl blbě, takže jo, zase jo. Jako dělat blbost nějakou, která mi ve finále strašně pomohla. A ne, když to děláš právě takový ty strašně zábavný věci, který prostě si chtěl dělat vždycky, ale když to prostě děláš často, tak najednou se s tou taky stane rutina. Přesně. Já jsem cestoval každý rok, po pěti letech jsem byl stopovat na Malorce, takže jsem se na to těšil a prostě najednou si říkám, jo, jako já s tou mám rutinu, prostě pro mě už to není jako výzva, pro mě bude výzva, když se vrátím zpátky do Prahy a budu tady dělat další věci, že jo. Takže jako ta rovnováha, to je taky otázka, no. Jo. Vlastně, že se vlastně musíš třeba i přesytit tím relaxem, aby se ti vlastně chtělo něco udělat. A mně to přijde v těhle, že to je jako dost častý s hodně jako věcma, že prostě občas to tělo i ta mysl zapomene na ty věci, že jsou třeba, že nejsou pro tebe tak dobrý nebo něco takového. Takže jako to vždycky vybalancovat, já když příklad je nejjednodušší s tím jídlem, jako si prostě dáš něco jako fakt špatného, nebo já nevím, něco prostě, co tě fakt jako hodně ovlivní, třeba když já nejsem zvyklý na ten cukr a dám si teďka něco fakt jako hodně, kde je hodně cukru, tak já to cítím a teďka je to jako dobrá zkušenost, já se to snažím vždycky tak jako stoicky jako pobrat, protože mě prostě baví si užívat veškerou jako zkušenost, tak se z toho jako učím a říkám si, tyjo, teď to je úplně super, teď jenom dávám vědět tomu tělu a ty jako myslíš, že může být ráda za to, co má normálně, jo? Že to je zase další jako uvědomění a zpříjemnění další zkušenosti prostě, že všechno se dá nějakým způsobem takhle jako využít. A ještě k tomu se vrátím, s čím jsem začal, a to je to právě, když jsme někdy jako izolovaný a tak prostě přesně mi přijde tenhle rozpor, jakože fakt jako potřebuji nějak jako lidi a potřebuji stimulovat ten asi oxytocin a tak. A tohle to taky mám pocit, že se mi dost jako střídá a že mi pro mě osobně je důležitý tam najít nějakou jako rovnováhu, která mi jako vyhovuje a taky to bylo náročné občas. A potom jenom se tady vytáhnu jedno studii, kde bylo, že vlastně samota je ještě horší než jako kouření. V rámci jako rakoviny. V rámci rakoviny. No. Já tohle teď hodně řeším, protože se mi děje, že se hodně rozpouštím jako do davu lidí, prostě, který neznám vlastně. Mm-hmm. A oslabil jsem kvůli tomu svůj skutečný jako blízký osobní kruh, který zanedbávám. Mm-hmm. A cítím, že to má dopady. Že prostě už ne... Prostě nějaký prostě 4 nejbližší lidi jsem strašně dlouho neviděl a zjišťuju, že to nejde, že je potřeba je mít, no. Ale stejně ta oscilace mezi tím jako na sebe a pro ostatní, asi jediná odpověď je ta rovnováha asi, no. Mě u toho napadá, teďkon byl seriál Kidding s Jimem Carreym, který se mi moc sice nelíbil, ale on tam právě, oni vytvořili jako kontrapunkt hrdinu k takovému trendu, co byl v seriálech, že hlavní hrdina byl Heisel, prostě jako takový jako Dr. House a prostě tak. A tady on je jako strašně hodnej, úplně na všechny. A všichni ostatní jsou Heiselové. A on to prostě nedává. On prostě každému hnedka jako přispěchá na pomoc a je úplně zničený. Takže vlastně ani tohle není odpověď. Jako kdyby to fakt byla nějaká hra od té přírody, jako zároveň
opatruj sebe a když budeš mít nějakou energii, tak tady buď pro ty ostatní, ale opatrně, no. Mně připadá, že třeba pomocí poznání nějakého toho jednoho extrému začneš vážit strašně toho druhého extrému a pak tím začneš jakoby cestovat a tak je neustále, ale vždycky máš smysl jakoby tím jedním směrem, ale tak jako furt se jako obracíš na té cestě. No. A třeba mě jako napadlo v tom vztahu k lidem, tak máš nějaký, já nevím, svůj osobní přístup nebo nějaký pravidla, kterýma se třeba v těch vztazích jako řídíš, který by to prostě mohlo nějakým, že ten vztah prostě bude takový jako zdravý. No, prostě zábavnej, zajímavý a aby se dal udržet. Okamžitě aplikovat. Hle, mně se strašně pohled na lidi mění po každý knížce. Prostě. Jednou je vnímám čistě jako roboty, který prostě vidím, jo, tady nabručený, protože má hlad a neměl dlouho sex. A prostě neví, co se mu děje. Pak je vnímám všechny jako herce, který vlastně potřebují něco bejt, tak do toho dávají všechno, aby teda pro Boha něco byli. A je to velká otázka, no. To je jedna z těch základních, kdo jsem já a kdo jsou ty ostatní. Vlastně jdu na procházku, proti mě decizí týpek a já si kladu otázku, prostě co mám v hlavě, jako jak... Sonder. Cože? To je takový výraz, sonder, a to je jako taková obměna wonder, že já prostě chodím po ulici a si říkám, jsem tak jako úplně ohromený občas, že ty lidi proti mě chodí, mají v téhle vlastní vesmír. A jako se já dost často dělám to, že dělám takový jako oční výzvy, že a prostě dělám to odmála, ale jako více jako vědomě. A že se dívám tímhle do očí, oni se mě jako do těch očí podívají a pak uhnou. A pak jsem třeba potkal týpka, který mě jako zamrkal. A říkám, ježiš, to je skvělý úplně, bez z toho dál jako vystoupil a udělal takovou jako tu samou věc jako já, že jo. A teď si uvědomuje, jestli ten člověk vnímá tu svou realitu, že prostě jde nějakým tím směrem a je to fakt jako ta červená krvenka v těle, která jde z těch plic do těch tkání s nějakým úkolem, tak já se taky v tom metu prostě půjdu do těch svých školy, nebudu se bavit s těmi lidmi, který chodí proti mě. A tak, protože mám jako ten svůj cíl a pak vlastně vidím jenom tady tím tunelem před sebe. A ty lidi tam nejsou. A já bych chtěl, aby tam nebyli. Fascinující. A to je hustý, ale oproti té krvin se to pokulhává v tom, že stačí, když si oblíknu běžecký oblečení a jdu běhat a najednou mě zdraví běžci, že jo? Navážou se mnou kontakt, máme na sebe, ale jakmile jdu, jenom jdu a běží proti mě běžec, tak na mě kašle, že jo? Takže my si jenom oblíkáme to, jaký jsme zrovna, co zrovna jsme. Což ten systém trošku znepřehledňuje. Ale a co to znamená sonder? To je ten výraz, já jsem to zjistil právě z newsletteru Tima Ferrisse, což je americký známý podcaster. A právě mně se tohle stávalo často, když jsem třeba jel v metru, tak to pro mě byl v podstatě taková meditace v metru. Protože prostě si řeknu, tyjo, to je prostě takový bizární tady sedět a teďka ty lidi koukají. A všichni mají tu svou věc prostě, si koukají, čtou, ale někdo, poslouchají. Někdo ne, někdo ji nemá a to je ještě zajímavější, no, protože právě. Pak vidíš člověka, který dělá to sem. To prostě nemá žádnou sociální masku. Aha. A prostě vidíš, jak je to prostě vypnutý robot. Jo, jak prostě sedí a nic prostě. Jo. On v tu chvíli nevěnuje žádnou energii do toho, aby něco byl, aby se oživil. A prostě vidíš jenom vlastně mrtvou, vypnutou jednotku, která kouká před sebe. Třeba taky medituje. A to mě pár zajímalo, co by se stalo, kdyby se k němu jako přišel. Já jsem to včera jsem měl ve výtahu s jednou holkou a mi to přišlo strašně absurdní. Já tam se jako pozdraví, když tam vejde, pozdraví se jako když vody. Jo, opět to ticho, co prostě. Ale během toho je taková slepá maska. No, ale Luka. Co by se stalo, kdybych prostě, já se taky obrátil, taky začal koukat k očí, jenom. Prostě tak je úplně zblízka, tak jako ten divný pohled, že jo. A tak by se vyděsilo. Já to neudělám právě kvůli tomu, ne kvůli sobě, ale kvůli tomu, že se bojím, že se vyděsí. A že prostě mi ten člověk bude cítit, že jo. A tak, že i to je jako nějaká bariéra, ale přitom ten člověk by třeba chtěl udělat úplně to samý, že prostě by chtěl dělat nějakou totálně divnou věc na veřejnosti, že by to prostě všem bylo jedno, že jo. Aha. Vystoupit jakoby z té svý role. Jo, a prostě cítit se najednou, že to z tebe spadne, ta prostě najednou svoboda, protože prostě ty morální zákony, které tě tak jako formujou a vytvoří z tebe prostě v obrázek tu prostě kostku, která se točí na tom kolotoči. A jak z toho ven, no? To je hustý. A to je hustý, jak vlastně opravdu jdeš ven a ta role je vlastně nalinkovaná. Jak takhle to má být předvídatelné. Stačí, aby jsi dělal něco jako mírně jinýho v metru a všichni jsou vlastně fakt jako vlastně se bojí. Mm-hmm. Protože když je někdo nevypočitatelný, tak ten je nebezpečný. A ono je pravda, jako, nebo možná nutný podotknout, že kdyby to začal dělat každý, jako, co vlastně
chce nebo začal nabourat tu komfortní zónu, tak to město vyhladoví, že jo? Že prostě by všichni najednou začali dělat prostě všechno jiný, nikdo by nepřišel do té práce třeba a tak. Nebo by ta komplexita toho světa, která už je tak vysoká, byla moc vysoká pro tu hlavu, která teď tam má tak moc lidí. A mě baví ten ta jako teorie nebo teze toho vlastně, že mozek má určitou jako výpočet nějakou kapacitu a že veškerým snižováním komplexity prostředí my si můžeme navýšit nějakou jako tu výpočetní kapacitu v podstatě, protože nemusíme vypočítávat tamhle ten bordel, na kterým furt myslím, takže jako, když si ustelu tu postel a tak, tak prostě snižu komplexitu prostředí reálně. Že tím, kdyby začal každý dělat to, tak bych šel a teďka fakt, co se děje a nevěděl bych nic. Tohle cítím, že u toho, když se dám ke kreativnímu úkolu, to klíčový, že musím úplně vymíst tu hlavu. Jo, ještě jak jsi říkal, že jsi vlastně z té úzkosti, že jsi chce spát, tak to je jedna z reakcí. Ale já mám pocit, že to může být to, že prostě ta hlava jako pálí strašně moc prostě kalorií a energie, když jako přemýšlí a něco tvoří. Je to možný, ale děje se to i velmi záhy. Ale jsou i jiný reakce, třeba masturbovat se ti chce. No jasně. To jsme taky mluvili dávno vlastně. Tady vlastně s Veronikou je takovou. Veronikou. No, je, tady byla Verča. Jo, tady se dělá, jak sedíš ty. Je vtipný, jak se někdo teďka všichni znají. Tady už jsme smazali ten čas, tak tady sedíme a bavíme se tady i s Verčou, i s ním zároveň, to bylo cool. Já jsem jako něco strašně chtěl říct, co mám přesně jako ten blackout. Ale prostě jako chytám to, mám tam tu šňůrku, jako co tam zpátky, tak a možná to máme, třeba to bude jiný, no uvidíme. A to je to, že já třeba mám takový jako stavy, že jsem nadšený prostě účast úplně pro všechno. Mám jako takový manický stav, kde to znali, že ho nenechám mluvit. A teďkonc, a vím, že prostě jsem schopný hodně vystupovat z té komfortní zóny, třeba mluvit před lidma a další věc, a jsem jako hodně kreativní. Ale prostě pak vím, že nevyhnutelně přijde to, že já teďkonc ten moment jako tahám tu energii z té budoucnosti, dalo by se říct. Mm-hmm. A já se vyčerpám ten dopamin a pak mám prostě přesně jako ty dny, kdy jako sedím úplně prázdný a jako nic mě jako nenatchne, říkám si, sakra zatracená úzkost, já bych se jí, tak teď bych za ní byl tak vděčný, že prostě necítím jakoby nic. Aha. A tak, takže jako vyčerpám vlastně takový to nadšení, tu motivace jako všechno, co dělat. Mm. A je to prostě i na tý, podle mě i tý neurochemický bázi, že prostě vyšťavím ten mozek, jo, nemám prostě ty kalorie, nemám tam ty dopaminy a teď prostě najednou musím začít dělat to od té úplně nejmenší věci, kterou můžu, abych se zase jako znovu nastartoval vlastně. A i to, tak když roztáčíš takový to pravěký auto tou kličkou a furt ti to jako kleká, prostě jako jednou zase naskočí znova. To je skvělý, že to říkáš. Asi nejde nic jiného, než to respektovat, no. Respect the process, prostě ten proces, který každý prochází, jako. A tak jsem se naučil, jako se vlastně s tím nic nedělat, že prostě jako nechat to plynout a zvyknout si na to. A mě ještě tady mám ten problém. Vlastně, jak říkal Vojta, nic z toho procesu tam není zbytečný. Právě. Přesně. No. Taky to prostě má nějaký, nebo pro mě minimálně nějaký účel, že jo. Už v té situaci, kdy jsem prostě lítal po tom městě a plácal se s lidmi, tak jsem věděl, že ten moment asi jako přijde, protože prostě je to pro mě hodně energeticky náročné. Je to vlastně učení žít, že jo. Se učíme žít prostě, aby jsme pak umřeli. No já to takhle vnímám, že jsme vlastně systémy, který se v každém okamžiku vyrovnávají s realitou. Že vlastně furt neustále se adaptuješ na prostředí a ono je čím dál tím divnější a rychlejší. A nevíš. Aby ještě mám takovou příměru, že říkám, my jsme takovým jako hybatelem, protože cokoliv ty uděláš, že jo, ať už prostě přejdeš třeba na červenou, tak způsobíš dopravní nehodu, nebo se na někoho usměješ, někomu zlepšíš den a ten člověk mu to třeba úplně jako ovlivní celý život, že jo. A fakt mu to ten život jako prostě ovlivní, to je do rozhodnutí, který uděláš. A teď když nakoupit dobyli díky tomu, že nějaký týpek vymyslel prostě jídlo zpracovaný a bylu a takovýhle věci. A ty vlastně v tom životě, tak ty sice táš ten šutr do toho kopce, jako ten Sisyfos, ale tím, že to táš prostě do toho kopce, ty to něco jako zanecháváš. A to tady jakoby vlastně bude v nějakých ať už malinkatých nebo velkých stopách pro ty jako další lidi. Takže ten systém... Je to, nějaký... to zaznamenané v tom přítomném momentu vlastně. Přesně. Ve finále. Ten systém, ten ekosystém jakoby z toho bude žít vlastně jakoby dál, že jako sformuješ prostě. Aha. Takže nikdo není jako zbytečný a nikdo není jako víc důležitý a tak, že prostě každý ten člověk tak má jako ten svůj podíl vlastně na tom, co dělá. Mm-hmm. To mě baví.
To je hezký, to mě trochu uchlachlil. A tady mám ještě napsanou jednu věc, kterou jsem si od tebe někde už nevím odkud, někde jsem si to vyfiltroval. A to je, že jsi říkal, hlavně nebuď vtipnej, nebuď chytrej, nebuď originální, buď obyčejný a buď průměrný. Jo, jo, to je nejlepší zbraně toho policajta. Mm-hmm. Vlastně zakladatel improvizace Keith Johnston řekl, že prostě nesnaž se být nejlepší, protože je to strašně energeticky náročný. A většinou tě to zabrzdí a sparalizuje tě to. Takže buď obyčejný, buď průměrný a ono to bude daleko líp. Je to stejný jako píšeš stand-up nebo děláš podcast a když máš laťku prostě vysoko, šíleně, tak seš v hajzlu. Mm. Nejde ti to, je ti u toho nepříjemně, takže prostě buď průměrný a dotáhneš to daleko dál. Mm. Mm. To je jenom, že první. Jo, než, jakoby perfekcionismus vede vlastně jako k prokrastinaci, protože ty nikdy nebudeš tak dobrý, jo, jako ty lidi, kteří tam prostě stojí. A to je, proč vlastně děláme to ten podcast. Proč to existuje vůbec? Jako? Prostě já, když jsem se na tebe podíval před těma pár let, tak říkám, ten týpek je tak hustý a prostě jak bych chtěl být jako volná a mluvit před těmi lidma. A to tady pak mě jako začalo docházet, že ten člověk jako asi ne, tak taky jako nebude ten prostě, že se tak nenarodí, že jsi na tom pohodu, že všem můžeš jako vykládat, že s tím musíš taky přijít tím nějakým procesem a řešíš nějaký věci. Ale furt je to role, prostě. Mm. I, jakkoliv se teď můžeme v tom cítit přirozeně, tak stejně mě to stojí energii a přijdu domů, zavřou se dveře a já jsem ta schránka v tom metru, když nemusím podávat zrovna ohůrovat. Myslím si, že naprostá většina lidí, co vypadají prostě hustě někde, když zrovna exhibujou, tak mají v sobě malou dušičku prostě. Mm-hmm. Já, jo. Mm-hmm. Někdo každý, a je úplně v pohodě být, že jo, taková ta schránka prostě v tom metru, jenom jako občas. A existovat tak, mi připadá. Jo, jo, jo. Tohle je nebezpečný. Prostě to je iluze, že jo. To, když někdo říká 15-minutový stand-up, tak ty nevidíš, že nad tím seděl prostě 10 dnů, zoufal si u toho. Třeba. Rok, přesně. Takže uvědomovat si, že většinu toho, co vidíš lidi dělat, jsou jejich vrcholní výkony a jejich defaultní stav je prostě, že kouká do zdi, no. To je jako, o tom jsme prostě mluvili tolikrát, jak je to s Instagramem a tak podobně. To je prostě ta myšlenka toho taky si uvědomit. Ten člověk tam dává prostě nějaký výsledek perfektní a nevidíme ty slzy, nevidíme tu tvrdou práci, prostě všechno to, ten svět, který prostě tomu musel dát, věnovat. A to byla myšlenka, když my jsme začali nahrávat, tak my jsme s tím šli a prostě jsme říkali, pro nás to byl jediný způsob, jak to vlastně, jak to udělat. My jsme museli říct, jo, my teďka jdeme nahrávat náš proces učení se tvoření podcastu s tím, jako už jsme samozřejmě, my jsme mluvili o těch myšlenkách tři roky, ale nikdy jsme neměli divný zařízení, který nevíme, co dělá před sebou, neuměli jsme do toho mluvit, protože když spolu mluvíme, tak je to prostě přemýšlíš, pak možná něco jako řekneš, jo, ten druhý odpovídá, bavíme se o osobních věcech, o neosobních věcech a takovýhle věci, takže totálně nová zkušenost a tím pádem prostě to pro nás bylo OK. My nebudeme tvořit něco, co je jako super, ale my tvoříme ten proces tvoření. A to pro nás, jako to mě hrozně baví na tom. Hrozně moc mě to baví. To je jediná cesta, podle mě. Mm-hmm. Já mám na nástěnce napsáno přesně tohle. Vytyč si cíl, co teda chceš jako dneska udělat, pak na něj zapomeň. Mm. A mě ho napsaný, ale půjď ho z hlavy. Nebo jako, už jako víš, kam směřuješ, ale půjď to z hlavy. A teď si vytvoř proces tak, aby se ho co nejvíc užíval. A tím se tomu cíli přiblížíš prostě víc než jakkoliv jinak. A i to vidíš, že prostě cíle jsou právě ty přeludy, že se ho splníš, ček, už je pryč, protože ten okamžik je pryč. Takže když jediná možnost je užívat si proces. To je to, co mě tahá ráno z postele. Že teda jako stanu a tak co teda, co budu dneska, co bude svět dneska, bude to zajímavý. Mně v tom jako člověk funguje, že když jsme se právě bavili s Vojtou, tak jsme zjistili, že
ten člověk má jako fakt úplně jinou realitu. Fakt jako prostě jsme se bavili o hodně věcech a jako v té hlavě funguje prostě úplně jinak. A teď já jsem fakt prostě se považuji, furt se považuji prostě víc za jako introverta uzavřenýho, aby se takové jako víc do světa mi připadá. A když jako vím, že to tak jako je tak různý a každý to má různý, protože každý má jakoby ty svý jako dvě stránky nějaké možná i víc. Oba, no, nebo prostě. On se to mění i podle toho, s kým seš, že jo. Přesně. Určitě. Ale že vlastně jako je to přesně jak říkáš, jako najít si tu svoji roli v tom procesu, že třeba není to o tom, že já prostě budu být před prostě sálem plným lidí a nějaký bavit a prostě zářit jako ta hvězda. Leda by si chtěl. Leda bych chtěl, přesně tak, ale prostě můžu se někomu jako jinému si půjdu na tom procesu a zase využít ty svý jako silný stránky, což je právě to, že ty věci dokážu dlouho třeba zpracovat v té hlavě a třeba tam jako díky tomu mi z toho vypadne jako něco jiného. A tak, že prostě každý si musí najít tu svoji roli. Přesně tak. Jo. Potřebuješ to teritorium svoje, nějaký sebehodnotu vlastně z toho čerpáš. Myslím, že bychom se tě teďkonc mohli zeptat, že ty asi hodně čteš, jo? A hodně třeba čerpáš jako z různých zdrojů a tak, tak jaký jsou tvý oblíbený knížky, nebo umělci, podcasty? Tak nejvíc mě ovlivnil Jed McKenna, který napsal trilogii Osvícení nebo Probuzení, Enlightenment. No a ten mi vlastně úplně jako rozbil svět, protože popsal slovy moje zážitky a to, že vlastně celá osobnost je jenom cibule. Když si fakt sedneš a začneš si psát, co na tobě je doopravdy, tak tímhle tím způsobem deníčkovským vlastně se můžeš úplně sloupat úplně na kost a zjistit, že žádný já je skutečný já. Tak to moc doporučuju. Je to teda nevratný. Někdo říká, že jakoby číst jeho knihy je jako vypít kyselinu, že už to jako nedá vrátit zpátky. No, já jsem teda, mě ho doporučil Krištof a já jsem byl zrovna, já jsem nemohl číst. Já jsem nemohl. Zrovna v tu dobu, v chvíli, co jsem byl, tak jsem něco začal číst. Tam bylo to jako, co to je, já tohle číst teďka nemůžu prostě. A no, to, že asi přijde čas, když to přečtu, ale teď to nebylo. Jo, možná dobře. Teď se mi hodně líbila knížka Síla zvyku od Charlesa Duhiga, protože řeším svoje zvyky. Právě s tou aplikací svojí jsem na journey, která se věnuje hluboký práci. A už jsem si prošel tu journey celou, ale je tam finální boss, finální nepřítel. A to je 22 dnů v kuse jít ráno běhat, pak si dát ty performance statementy, co chceš za ten den udělat a pak opravdu bejt v hluboký práci na tom, co je v ten den nejdůležitější, což je přesně to, co tlačíš před sebou a dáváš tam ty jednodušší úkoly. A už s tím zápasem asi od prosince, takže je to těžký, no. Ne, fakt mám kalendář na zdi, abych ten řetěz neměl přerušený, ale vždycky se přeruší. Takže tohle strašně zkoumám, jak ty špatný zvyky nahradit těma dobrýma. Protože vím, že když prostě teď píšu, jsem v úzkosti, když teď budu masturbovat, tak vím, že zítra je prostě šance, že budu znova masturbovat. Že vlastně... Větší šance. Není větší šance, přesně. Dopaminy, že jo. Vlastně... není lepší predikční nástroj, jak uhodnout, co bude ten člověk zítra dělat, než to, co dělal dneska. Vlastně není lepší předpověď. Takže na tohle se soustředím. To je to skvělá knížka, teda fakt. V kostce, jak se s ním dá pracovat, každý zvyk je, nevím, jestli se tady o tom bavili. Bavili. Tak to nemusím říkat. Bylo to přímo to bylo, jako klidně to řekni, ale přímo to bylo z téhle knížky, kterou jsem právě četl, máme na to jeden jako díl samostatný, ale každý člověk neposlouchá každý díl, takže úplně určitě to nám pověz. Tak třeba to řeknu blbě a tím pádem to bude nová informace. Bude to vždycky nějakým způsobem zabarven. Takže každý zvyk se skládá z podnětu, potom z rutinní akce, kterou ten podnět vyvolá a odměnu, kterou to přinese. A abyste změnili zvyk, který se vám nelíbí, tak musíte identifikovat jako první to, co se vám nelíbí, to je ta akce, potom teda, kdy to přichází, jaká situace to spouští. A
zkoumat tu odměnu. Mm-hmm. To znamená, když když chcete, když máte nutkání víc dát koblihu, tak můžete třeba zjistit, že si potřebujete jenom oddechnout od práce, že si můžete třeba jenom poklábosit ke kolegovi a že nejde úplně o tu koblihu. Takže si s tím hrát, zjišťovat, jestli to nějaký třeba napětí, který vzniklo, se nedá zapašit něčím jiným. Takže třeba u mě, když já jsem v úzkosti, tak Facebook nahrazuju prostě tím, že si jdu zameditovat. Zkusím vlastně, jestli to pomůže, protože zjišťuju, že ten Facebook tomu kreativnímu procesu nepomůže, protože já do té hlavy naházím další zbytečné věci, které tam pak strašejí, ale ta meditace za 15 minut mi to může tu hlavu vyčistit a pak mám větší šanci, že se mi do toho kreativního procesu povede naskočit. No, skvělá knížka. No, přesně si říkal ten příklad, co jsme tady taky řešili, že vlastně nahradit nějakou věc, třeba to může být prostě tělo, chce kontakt, něco takového, takže prostě nebo udělat pár prostě kliků, chce tam trochu víc krve a trošku víc blood flow, že jo, nebo je to unavený to tělo nebo něco a prostě, že to může být nějaká fyziologická, úplně totálně banální jako nějaký důvod a my to prostě vnímáme nějak takhle divně, protože neumíme vnímat, že jo, naše všechny procesy v těle, tak vnímáme to, že potřebujeme cukr prostě a chceme jo. koblihu, jako, ale jo. přitom, jo. no. Já ještě, když jsme u těch návyků, tak já bych si strašně rád zeptal, co je to myšlenkový autobus. A co to je, prosím tě? To je... Jak jsi na to přišel? Já jsem to přečetl na tom blogu někde, myslím, aha. že... To je technika, kde si teda kladu otázku, jestli je funkční nebo ne. Trošku u toho váhám. Dělám ji teda, furt ji dělám. Je to, že si identifikuješ nějaký vlastnosti nebo myšlenky, které ti nejvíc škodí podle tebe. A nakreslíš si každou z nich jako nějakou postavičku komiksovou a pak si je ve své hlavě posadíš do autobusu a postupně zastavuješ na zastávkách a oni tam vystupujou. Že střílíš do hlavy. Takže já tam mám neschopnost, jako první taková, se má ruce dozadu, se tak to jako chodí, tak ji jako vyložím, pak tam mám právě ten internetový trans, kdy prostě nevíš vůbec, co se děje, jsi prostě v transu. Pak tam mám odkladače, to je ten, co všechno odkládá. Pak tam mám soudce, ten je podle mě snad nejdůležitější ze všech. To je prostě ten, který tě hodnotí a říká ti, tohle není dost dobrý. A já se představuji jako takového jeho malého jako šotka schovaného pod tou parukou soudcovskou a má to kladívko a je tak strašně vystrašený, že právě kvůli tomu soudí sebe i ostatní, takže si vždycky představím, jak ho tam vyložím na té zastávce, on jako by klepne tím kladívkem a sám se toho lekne a uteče. Pak tam mám ego, což je takový namachrovanec, který ho vyložím a on to udělá. On zmizí, protože nikdy neexistoval. Potom tam mám lidi jsou svině, to je takový pankáč, co ukazuje na každého fakáče. To se taky snažím zbavit. No a on jakoby na každý ukazuje fakáče, pak ten autobus odjede a on jakoby se rozhlíží a je tam sám a je smutný a odejde smutně. Pak tam mám nedostatečnost, což je takový černý sliz, co se jenom plazí po podlaze a odteče do škarpy. A na konci mám sebelítost, což je taková zelená příšera, co takhle brečí a jako brečí slzy úplně do stran. Takže ta vystoupí jako poslední, tím pádem mi tam ten autobus vohodí vodou, já jenom umyju okna díky tomu a jedu si dám jako dál s prázdným autobusem. Nevím, jestli to funguje, musím se přiznat, protože na jednu stranu si myslím, že jo, na druhou stranu si říkám, jestli sice vyložím, ale přece jenom, když se soustředím, když vlastně si dám do hlavy ty věci, které nechci, tak nevím, jestli to není kontraproduktivní. Ale zase jsem je vyložil, tak já nevím. Ale tím, že si třeba připomenu, že nechci být v internetovém tranzu, tak se to upevním a fakt v něm nejsem. Nevím. Je to jeden z rituálů v tom Fabulous, no. Minimálně by se z toho dala sfilmovat jako dobrý sním, jak si myslím. Jo, nějaký krátký pixel. Emoce v té hlavě, že jo, jsou v hlavě. Ty animovaný vlastně. A oni tam řídějí tu hlavu, tak to je problém trošku. Když oni se tam nesnaží vystoupit asi. Ale nějak tam přežívají. Já bych se tě chtěl rád bych se tě zeptal na, říkal jsi takový krátký byt na tvém existenciálním večeru v Ožábě. Jak jsi si dával vlastně, jako kdyby u babičky to bylo, jestli si pamatuješ, jestli by se... Jakože tam zopakovat? No, zopakovat nebo tu myšlenku, no to je takový kratoučky, ale hrozně se mi to líbilo. Jo, že
že když vám babička nabízí bábovku, tak vím. No tak tohle, jestli bys nám představilo trochu jakoby žábu tu zkušenost teda s tímhle kraťoučkým bytem. Jo. Tak já jsem měl žábu Bufo alvarius s 5-MeO DMT, nejsilnějším přírodním halucinogenem, jaký existuje. A když vám babička nabízí bábovku, tak víte zhruba, co na to říct. Řeknete, ne, děkuju babi, já nejím nic, v čem je bílá mouka. Ale když vám neošaman, doktor Octavio, nabízí nejsilnější známý přírodní halucinogen 5-MeO DMT z žáby Bufo alvarius, tak nevíte úplně, co na to říct, protože bílá mouka v tom není. Tak řeknete, OK. A už letíte, no. Ježíš, to je prostě dobrý. To jsem prostě potřeboval znovu slyšet. Co ti po bábovce nestane? Já. Ne, to možná. Babička šaman, prostě tam něco. No to je vlastně dobrý říct, že bábovka je návykovější než ta žába. True. To je pravda. Žábu si nechceš dát potom. To si zítra asi jako úplně po ní nepůjdeš, ne? No. A jenom teda my se tady řešíme občas, teda teďka tady řešíme nějaký drogy, ale ne to nikomu neříkáme, nebo nenabádáme, aby si někdo dával drogy. Možná bych chtěl upřesnit ještě ty drogy. Záleží, jak drogu definujete. No jasně. Psychedelika mění vědomí, OK, což nemusí být vůbec na škodu. To zvaný čaj taky, že jo? Jo. Ale právě kvůli tomu, že fungují na serotoninové bázi a ne na dopaminový, tak závislost nevyvolávají. No, to ne, no. Není to vůbec, není to žádná party. Je to něco, před čím mám hluboký respekt a vlastně od té doby jsem nic nepodstoupil. A my vlastně jsme tady v poslední době psychedelika zmínili párkrát a jako myslím si, že to je důležitý připomenout, jako když se o tom bavíme nějak jako set a setting, že jo? Že ta povaha té zkušenosti se odvíjí podle toho, jakoby, jak jsi nalazený, ano. A prostě jako v jakém prostředí se nacházíš a stoprocentně je jako, si myslím, důležitý být jako v bezpečném prostředí a s někým, kdo se tomu jako rozumí, že jo? Že třeba v NUCu dělají výzkum, že to prostě lidem podávají v kontrolovaném prostředí a pracují s tím vlastně jako s depresem a je úžasný prostě z těch studií, co vychází, že prostě psychedelika dokáže pomoct lidem s úzkostí, prostě lidem v terminálním stádiu rakoviny, lidem prostě s depresí, anebo prostě lidem jako s pocitem, nebo to vlastně jsem naznačil žádnou studii, to bych nás neměl. Tak to řekni. Pocitem vyhoření, jakoby. Aha. No teď jsem byl na přednášce od Horáčka o využití psychedelik v terminálním stádiu těch onkologických pacientů a ten se tam chlubil, že už jsou fakt pár měsíců před nějakým průlomem legislativním, že by se to opravdu mohlo těm onkologickým pacientům, co jsou na konci, dávat na snížení toho existenciálního distresu. To je úplně úžasné. Já jsem o tom viděl přímo dokument nějaký. A dokonce teďka zaprvé se v Americe FDA umožnila vlastně asistovanou ketaminový spray do nosu pro úzkost a depresi, kdy vlastně ten člověk si to dá a pak 2 hodiny tam je s nějakým člověkem vlastně a je to tak, že je to kontrolen. To už je jako jedna skvělá věc a další věc je, že už je snad blíž a blíž nějaký využití vlastně přímo psilocybinu jako magic mushrooms, že jo? Takže lisohlávek vlastně v nějakým terapeutickým účelu. Protože se právě ukázalo, že ty rezistentní formy deprese, na který nefunguje už žádný prostě lék a nic tomu jako nepomůže, tak se ukázalo, že po jediný dávce právě psilocybinu tak to prostě pomohlo s relapsem po prostě 2-3 týdnech, po měsíci, po 3 měsících a bylo to jako nevídaný úplně výsledky. Jako. Ano, a ukazuje se, že čím intenzivnější je tam ta mystická zkušenost v tom tripu, tak o to větší jsou ty účinky, protože ten umírající člověk najednou začne si říkat, jo, co když vlastně to není konec, protože zjistí, že vlastně o té skutečnosti moc neví. Takže se může stát, že až my 3 budeme v hospicu, tak už normálně budou standardně prostě sestřičky to tam podávat. Jo. Mě by ještě třeba zajímalo, připravoval ses ty na nějak na tu svoji psychedelickou zkušenost? Jsi třeba načítal nějaký materiály nebo se s tím nechal překvapit? Ale pokud jde o tu žábu, tak jsem vůbec nic nevěděl.
a bylo to hodně punkový. Dokonce vlastně Národní ústav duševního zdraví vydal nedávno nějakou tiskovku, ve který... V Oktávě právě. Ve který, četl, no. Ano, ve který varuje právě ať mají dobrý set a setting, že... No bylo to punkový prostě, no, musím to říct. Bylo to na nějakém trávníčku, těch lidí, ještě nějaký lidi se tam váleli, když už jsem přišel na řadu. A... Ale jako... Octavio byl u mě, prostě zpíval mi, bylo vidět, že nějak pracuje na nějaký úrovni, kterou já nechápu, že mi tahal během toho nějaký věci jako rukama z hrudi a tak, nějaký duchy, nevím. No, prostě buďte opatrní, jo. Určitě, a hlavně, jak jsi říkal, ten respekt podle mě je hodně důležitý. Respekt k těm všem těmhle látkám, který prostě můžou být super, ale můžou být taky dost nebezpečný a tak, no. To jsou lidi, kteří to jako nerozdejchají v tom smyslu, že ta žába vám nějakým způsobem zrelativizuje nebo zpochybní skutečnost. Mm. A to je docela velká pálka, protože skutečnost je to jediné, co máte. Mm. A najednou je tady někdo, říká, možná to tak není. Mm. A, takže jsou i v léčebnách lidi, kteří prostě to nerozdejchali. Ale že jsou plní léčeben lidi i prostě s marihuanou a s jakýmakoliv látkama. No, nepřipravoval jsem se. A pak jsem byl překvapený. Žába má integrační fázi, u mě trvala asi 14 dnů, kdy jsem se ve 4 hodiny ráno, jak na minutu, znova budil ze spánku, spocenej, znova mě to vytahovalo z těla, znova mi to dávalo pocítit, že realita je můj konstrukt, já jsem svůj konstrukt a že dost možná tohle je na pořád, že vlastně jsme zacyklený v existenci, že se nedá umřít. Což najednou ta smrt už nevypadala zase tak špatně. Takže jsem se bál, že se mi třeba rozjede nějaká psychóza. Uvědomil jsem si, že tím, jak není hranice mezi vnitřním a vnějším světem, tak já nepoznám, jestli jsem se zbláznil nebo jestli jsem prohlíd. A tak jsem volal ještě organizátorům, jako vyukanej, co to máme, i to mě uklidňovali, že to je prostě ta integrační fáze, že čím víc se budu bránit a bát se, tak tím to bude trvat díl a bude to horší. A bylo to asi umírání ega nějakým způsobem. Nemůžu říct, že by bylo mrtvý, ale rozhodně dostalo dobrý nášup. Takže žádná procházka růžovou zahradou teda. No. Jako hele, jako někdo ležel na trávě, plaval pesa a křičel láska, láska, ale já ne, já jsem to měl jako dost zápas. Máš třeba ještě nějaký jiný způsoby, protože se můžeme do změněných stavu vědomí dostat jako různýma cestama, pro nás to je třeba jako hodně meditace a určitě po, myslím, že půl roce nebo roce, prostě co to jako praktikujeme, tak taky prostě tam cítím, že jsem jako zažívám tam prostě jako něco jiného, je tam jinak pracuji jakoby s tou vizuální stránkou, pak je to prostě třeba i Wim Hofova metoda, prostě holotropní dechání, nějaký jako flow tanky, pobyt ve tmě a podobné věci, kde ten mozek překládá tu divnou novou zkušenost, kterou mu dá, že třeba prostě předávku až kyslíkem, tak on začne prostě s tou halucinovat a tak. Tak zkouší něco jiného třeba sám pro sebe? Zkoušel jsem toho Wim Hofa nedávno v rámci půstu. Ale moje děvče, která vystudovala medicínu, mi to zakázala, protože jsem u toho začal modrat a ona to viděla, že to nemám dělat, když není doma. A pak už i když je doma, že prostě to nemám přestat dělat. To trošku fungovalo, jako cítil jsem, že to začíná, vlastně tam hodně cítím to vypnutí té hlavy vlastně. Pak mám pocit, že mi to je schopný spustit změny teplot, když se jdu saunovat a pak vylezu ven do chladu. Tak tam to začíná trošku. A nic jiného vlastně nevím. Měl jsem asi 3x lysohlávky, 2x LSD a teď mám blackout, ale něco jsem tam měl. No, tak nevím. Ale v meditacích je to zvláštní, že teď zažívám, nebo daří se mi dostat do takového toho pocitu slasti, takový ty vypnutý ty.
Teďkon kamarád Dan Moravec natočil Cestu ohledání já jako dokumentární seriál pro Český rozhlas. On tam hezky popisuje, nebo hezky to nazval sladký krajkový pocit já. To se mi strašně líbilo, že takový to, takový ten střed, takový ten jako klidnej, kdy to nevadí, že to je prázdný, prostě jenom takový, stejně tam jakoby, to, takový střed, jo, potom jo, prostě jo. A jenom jako jo. A je to pohoda, tomu taky rád. Tomu ten, taky... ten prostě tak vystředěný, že ví, že nějaký dopaminový šplouchance jsou mu fuk, že prostě nemusí se ani za ničím hnát, ani před ničím utíkat, prostě, že to je v pohodě. To je dobrý, to je hezký. To, tak to děkujeme moc za sdílení takové zkušenosti. A než se zeptáme poslední otázku, tak kde tě, zaprvé, co teďka máš v plánu v nejbližší budoucnosti, kam tě lidi můžou jít potkat, vidět tě, poslechnout tě a kde tě můžou najít na těch internetech, co tady lítají všude kolem nás? Tak najdou mě na iwrite.cz, psáno iwrite.cz, což je můj blog, kam házím všechno, co nějak se mnou souvisí. A každý první dny v měsíci tam házím právě i to, kde se v ten měsíc dávám na pódia. Takže tam je to všechno vidět. Furt stand-upuju, jsem tam, něco moderuju, teď se chystám. Právě navázal jsem spolupráci s Bion Psychedelics, takže budu moderovat všelijaký jejich akce. Oni se snaží vlastně detabuizovat psychedelickou zkušenost, aby prostě ukázalo, že to není něco, co zažívají lidi v podchodu v metru, ale naprosto výkonný, úspěšný lidi, kteří si chtějí rozšířit zkušenost. A no, tak tam uvidíte. Super, díky moc. A teda poslední otázka, která možná vydá na další díl. A to je, koho se teda teďka ptáme vlastně na té ulici a co se snažíme tak jako trošku lidi otevřít, a to je, kde ty si našel smysl ve svém životě, nebo jestli ho stále hledáš. Hele, opravdu v tom procesu, že zajímá mě ten koncept, co hodně říká třeba Jim Carrey nebo právě i ten Bill Hicks, že je to právě jenom jízda a že to můžeš změnit kdykoliv tím, že se přihneš k lásce a ne ke strachu. A vlastně bych chtěl na sobě pracovat tak, abych byl v co nejvíc momentech schopnej vybrat si tu lásku. To znamená nebát se mě oslovit na ulici, nebo prostě v podstatě ta volba je tady v každém okamžiku, mám pocit. Takže prostě nebát se obejmu člověka, když chceš, a sledovat ten proces. Vlastně nevím, co jiného. To je úplně krásná odpověď. Jsme moc rádi. A jsme moc rádi, že jsi s náma tady si popovídal, protože to bylo to úplně úžasný, moc příjemný proces. Přišlo mi to dokonce víc než průměrný. Je to kandidát zatím asi koukám na nejdražší díl, který jsme zatím natočili. Fakt jo. 2 hodinky si povídáme. To jo, hezky, hezky. No, tak jo. Tak pokud jste to uposlouchali až sem, tak nemáte osobní život. A to je asi vzkaz na závěr. Ano, to je všechno. A plánujeme něco, když tohle vyjde, nebo neplánujeme? Já myslím, že nic neplánujeme, nebo něco naplánujeme a někomu to dáme vědět. Přesně, dáme to asi vědět. Už teď takhle asi moc dopředu zatím to nemáme naplánovaný. Nebudu plánovat. Občas to je dobrý právě improvizovat a nechat se jako výstřední s tím procesem. A vždycky říkáme, že kdyby vás tady zaujala jedna myšlenka, kterou byste rádi někam třeba předali dál, budeme moc rádi, když to budete sdílet se svými například přáteli, sociální bubinou, když to budete sdílet s námi, s jakoukoliv kritickou vazbou, protože se moc rádi zlepšujeme a ta kritická vazba, ať už jako ještě lepší, když je nějaká trošičku negativní, čem se můžeme zlepšovat, tak nás strašně moc posouvá dál.
A určitě sledujte Facebook stránky i náš Instagram, protože tam teď konc budeme dávat informace o Brain VR meetupe, kde se potkáváme ve městě a dáváme si různý třeba výzvy, povídáme no, si. No spíš jen jsme bez telefonu. A něco se děje prostě. Bez telefonu vždycky tak nějak, jak to vymyslíme, kdo to vymyslí, co se tam bude dít. A můžete přijít, budeme si to užívat s váma, bez vás, jakkoliv. A jo, díky, že nás posloucháte. Díky a mějte moc. Úžasný den a úžasnou zkušenost. Mějte se krásně. Pa, pa. Brain VR.